Honzo tady máš kapesničky. Já jsem to slyšel. Já nejsem Honzo. Co? Ještě až neříkat Miro. Hele, růže taky není růža. Ne, ale tady bude dneska, víte to, někdo potřebuje něco spočítat. Hele, asi 19. když v pátek má být 20. někdo tady včera říkal, takže dneska bude asi 19. Po mně bylo 16, dneska je 19. 20, tak já to počítat 20. Počítáš, jak dlouho tady ještě budeš, jo? Ne, protože já počítám, kdy má moje dcera narozeniny. Ty? Moje dcera. Hele, ten skřípec je úplně na bobrek. O, úplně na bobrek, ale. Takže 20 je pátek, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Já furt přemýšlím, to je hrozný. To tak na lednou nepřemýšlej, to si máš vedle sebe Tomáše. Je, a já nemám šáteček. To je jenom hra. Příští den v sobotu. Já si dělám svandu. Díváš. Trošku bojím. Ona už se chce vdávat? Jo. Ale ne se mnou. Já se vdávat nechci. A hosti ani vzít nemůžu a ani nechci. To nejde. No. Protože víš, co on má? By ti brácha dal. Nebo co on má? Má, no. Co máš? Dluhy. Kolik? A kdo ne? Ne, víc než no, já. To kdo asi ne. Ale taky hodně. Ale přece si nevěřím chlapa, který má dluhy. Tak zase by si musíme dluhama mohla pomoct. Hele, přijímám ženská smlouva, ne? Jo. Všechno to se píše na tebe. Normálně, co je moje, to je moje, i z dluhova. A co je její, to je její. A on teďka si jde každý sám svoje. Ne. A na co se vdávat? Když se stejně za dva měsíce budete rozvádět. Hele, on už to propásl, přece se nebude sedět třeba ve 40. On mu stojí pindorek. Ty mi tím stojí pindorek, Vládíku. Ale já? To tam fakt trčí. No fakt? Ježiši, nechte ho. Ale to je roztomilý. On nějak byl pindík s tím... Kam mu to koukáš, Tomasi? Než ty máš nalakovaný, ještě mu koukáš na pindíka teda, jako... Já jsem se tady změnil za ten měsíc trošku. A já jsem se taky změnila, protože mi zakázal holky. Ty chlapci se mi tady líbí, opravdu. Hlavně Vladko, teda. Ale prosím tě, tobě fakt vadí, jako když ženská líbá ženskou? Ne. Ženská on mu to zakázal. Lesba, to mě vadí. Fakt? A když lesba hlavně... líbe moji ženskou, tak to mě vadí úplně nejvíc, co? Ne, tak se nechci, neptej se na to, prosím, já se o tom nechci bavit. No každopádně mi to zakázalo, takže já mám odvykačku tady. Já se normálně odvykala. Ale ani se nemůže líbat se mnou? Jo, to jo. Ženská s ženskou, jo. A tak já potřebuji, aby ta ženská byla hezká. To nevadí, já to ještě provokuju venku. Líbejte se holky, bude prdel, ale... Tomasi. Tomasi, co když jsem na ženské a neprozradila jsem to? Cože seš? Na ženské třeba. No tak si buď a proto mi to třeba nechal. Buď si třeba na ženské. Tak. Je, jako tady Eva. Co? Tomasi, ty jsi chce... řekla, ať to nevytahuješ a on zase a tak to buď nepřipomínej. Už seš s tím trapný. Ty se do toho chytáš. Čeho ty včera si brečel, že nechceš hrát senku z nafukovací ovečku a zase mi to tady cpe. Brečel. Jo, tady jsem dneska ráno nesla kapesní. Ne, tak říkala, hele. Že má to velký terárko doma s těma hodama. Hele, my jsme měli 3 scénky. Jedna byla, že se mě má erotický tanec, druhá byla sex s ovečkou a třetí byla pornotiva, tak jako kde uznej. Kde je erotický tanec? Že 3 scénky stejného charakteru za sebou. Cože? No, tak jste vymysleli, že jí tohle to ještě můžu vytra, že se máme řekla, děláte sex bez ruky a bez ty máš normální servis až do poletu. Ale to by bylo dobrý. To by nebylo dobrý. A když vás to porno líbilo, se pýtala? Mě vždy ráda doma u televize, víš, ale nic to dobrýho tam dneska nehraje. Z principy, když se měli taky nelíbilo. Nám se to taky nelíbilo. Mě jste dali principy toho grátis. Mě se to líbilo. Principy toho? Mě se líbily ty slova. Ano. Au, au. To bolí. Ale zase vidím tebe. Už budu. Asi dávají nevolené. Ale takhle se to fakt dabovalo, ty porna. Já vím.
A takhle bobra jako Tarzanoval Jana, jako měla Zdenička, jako ten jeho bobr, se neměla a pak ještě podsrnkaný bobr, no tak to byl vrchol, jako. To byl vrchol. Vy jste mě rozesmáli, no, tak co? To už mě ani nechtěl normálně stát. Ještě jsi se nesrnkla, ze zadu a ze předu. Jako, podsvrnkanýho bobra, no to už se nechám nechtělo, jako. Já vidíš to, někdo to praktikuje, mám to rád. No vidíš, to bylo fekál porno. Ježišmarja, Evo, prosím tě. No tak já vám to udělal. Nemusíš tady mluvit o všem. Německé fetiško, ne? Ona to ona se počurala, ne? No bože, no. Jsem se dotla jednou. Dvakrát jako třikrát. No ježišmarja, prostě mámo. Máš antikoncepci, teda, jak se tomu říká, inkontinenci. No. Ona si zrovna sundala na ten sex plenku a zrovna jí to uteklo, jasně. Ale děcka, jako fakt včera jsem se tak jako, jako upřímně od srdce jako zasmála. Já ti to podám. Až jsi se stal počulala. Až jsi se stal počulala. Já jsem se to pocukala, no. Já jsem se ptal, jestli to chce. No a to takovou zvláštku jsem nevěděl ani v 85. porno, ty vole. Já jsem viděla jedno porno. To měl strejda. A měla si zdá, že upažíš ještě ty. To nebylo kam. Ale už trejdy. Měla dala takhle v ruky. A měla tam porno. A to bylo asi to bylo první a jediný porno, který jsem ve svém životě viděla. A tam byl malý trpaslík. Malý trpaslík chlap. To bylo asi 11, když jsem si to pustila. Hele, já jsem na vojně. Nikdo z kuchů, nebo jestli to tam bylo erární, já nevím. Přijdeš porno? Já si nejdřív vymyslím. Erární porno na vojně. Erární porno na vojně, no tak tam je normálně video a tam jsou videokazety. Já zatím nebudu. Ne, to bylo v klubovně, tam nežíš hodně to až pak doma. No, ale já. Já budu hájit. Ale normálně ty divárně na televizi, pustili to tam. A tam byl takový úplně bílej kostnatej chlap. Úplně si říkal, že to je úchyl. Jo, prostě to nebyl normální chlap. Po němu lezli žebra, úplně hubenej. Tomasi, fuj. Normálně říkala tam ovce. A normálně pak vyhodil ovci, vzal si tam kozu. Pak slepici. A já jsem říkal, tyhle, tohle to se na to někdo může dívat. Ne? Ale kluci tam z toho měli prdel, tak jsem se díval, ale to bylo hrozně. Hrábě se na a to a to bylo poprvé naposledy, co jsem to viděl, jako. Fuj. Nechutný jako, ale nechutný jako, chápeš toho? Ovce vonhovám. Už to neříkej. Je to fakt. Já mám ráda ovčí a kozí sír, teďka už po té představě, že... Bé. Tomasi, co tě napadlo jít vůbec do vyvolených? Já jsem to neviděla. Ne. No. Já jsem... Seděl u televize, měl jsem zaplý počítač, nebo teda v obráceně. Seděl jsem u počítače, měl jsem zaplý televizi a tam bylo. A vadí to? No, je to jedno. Ptila jste se do vyvolených, blablabla. Já říkám, kož, tu internetovou stránku jsem si to. Klepnul jsem to tam a vyjel tam nějaký formulář, tak říkám, co z prdele to vyplním. To bylo všechno. Vůbec nic, jako jen tak. Vyplnil si to jenom tak. Vyplnil a odeslal jsem ten mail. A to by někdo volal, nebo jak se to zdělo o někam? No, pak už mě pozvali nejdřív mailem, ale mě zrovna nefungoval počítač, takže mě zavolali. No a já jsem říkal, nečet se maily, musím se podívat, a to bylo den před castingem, tak jsem se rychle podíval. Tak to moje bývalka. Jdeš ven, Vlado? Na to odepsala, že to potvrzuje. Já jsem neměl v tu dobu počítač, tak mi to potvrdila bejvalka a odeslala jim to. No. Já jsem taky přehlídla e-mail a já jsem se to dozvěděla 9 hodin večer, SMS-ka mi přišla a na druhý den měl být ten casting po Praze. No, mě taky. A já jsem nic neměla nachystané, jestli je Grašecku musela vyřizovat na dálku do doktorce. Já jsem hned ráno šla na vlak, to byl masakr. A já jsem běžel, ten den hned ještě dopoledne jsem běžel doktoroj pro potvrzení. Pro výpis trestního listíku jsem běžel. Já jsem to všechno vyřizovala v Praze. A všechno ten den, kdy byl casting, tak jsem si to zařídil. Takže, že kamoška byla tu dobu v Praze, tak mi to všechno vytiskla, to bylo sakr. Ne, vlastně na prvním castingu to nechtěli tyhle ty papíry, tam se směli jenom dostavit. No, až na ten druhej. Ježiši, já jsem to nastala.
by jsi byla tahána z postele, Nikolko. Cože? Jak by jsi byla tahána z postele? 5, 6, 7, 8, 9. 10. Miru leží? Asi jo. Miru, máme dopis. To je krátký. Takže slyší všichni? Vyvolení, rozdělte se na dva týmy. Kapitánem jednoho bude Vladko, kapitánem druhého bude Nikol. Kapitáni si vyberou do týmu stejný počet členů, kromě Zdenky, která bude rozhodčí a bude kontrolovat plnění úkolů. Jeden tým bude mít na sobě černá trička, která najdete v zásobovací místnosti. Tak. Máme dva týmy. Co říct ke mně? Tak, Lucka. Mirku. Romanu. Pavlíku. Pepu. A máš prst. Tak kdo tady ještě zbývá? Já a Tomáš, asi jenom. Já asi jenom Tomáše. Tak já Laníka. Tak jo. A mě si někdo vzal? Ježíš Maria. Jak se tam mám dostat? Tak kde je nějaká deka? Moje deka třeba. Dobře, díky. Prosím tě, můžeš mi poškrabat na zádech? Můžu. Na levý straně. Tady víc, víc, ještě víc nalevo, nalevo. My asi ne. Tak se jo, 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 tam. Děkuji. Úžasná. A tak to já zase se. Dobrý. Tenko se prší. Krála a nadít plácet. Jako se doma. Tebe? To co máš? To jako pohodě, děkuji. Dobré? Ale spíš, jestli mi odpoledne po obědě až uvařím, jestli mi zase mázneš. Jo. Spíš před jídlem. Včera mi to fakt pomohlo. Spíš před jídlem, než po jídle. Já musím vařit, já uvařím. A... Jo, jako takhle. Dobrý, nemusíš. A jenom je svoje, jsem mi začala být s nima. Jo. Já nemám tričko. A tam je napsané jenom jeden tým, že mám i tričko. 2XL? Tam je jedno XL, to dej nějaký hold. To mám já. Tady nejsou menší. XL je tady to, co má ona, jinak není. Já mám taky XL. Budeme plavat, no, v tom. Že máte něco s medem? Když nejsi s ním, takže si budeš muset vzít asi nějakou barvu nebo něco. A Miri už stál? Pojď k nám, teď. Zahrát se budeme mě dělat, ty. Možná si budu muset jít přivlíknout kraťásky, protože tady ty kalhoty mě rupnou, jestli tam bude něco. Děkuji za snídaní, Pavlí. Byla výborná. Proč jsi nenatřela vás ty záda? Ty si nenatřeš teď? Jo, natřeš mi, rychle. Narušili jsme tě moc včera, když jsme mluvili opravdu. Tak, super. Jenom si vám zkazila to. No. Ale to je to, že řeknou na tu moji hudku ukrucí televizi. Kdo by se tak dlouhou dobu na tu moji hudku televizi koukal? No, někdo to chce. Čekám.
tam je slejvák. Tak si půjčovala Eva, ne? Nebo někdo? Tady je. Tam zádeš, ne? Po ty záda, musím to slikat. Může napadnout, dát na stoleče, noční, kůl. No, a je to na noc. Prosím, a pak mi řekni, přijde vás. No, ale to je lajtka, o tom nepřibereš, no jasně. To je lajtka, já bych ji nezvěknal, to nenalil. Mama moje, tak... Teď právě, že přišla včera. Vždycky tak hrkne, jak kdybych tady měl nějaké privilegium. Jeden jsem moderovala, druhý jsem vyprávěla, takže je to úplně jedno. Ne, to teď ne. Nesmíš to tak brát. Ale milí to, že dneska prohrajete. Mm-hmm. Že prohrajeme, tak prohrajeme. Tak, že prohrajete, no. Jo, vím. Kdyby to líto, říkám, že to předem. Jo, už chceš teďka rovnou, jo? No, dobře. Gratuluješ prohře. A ona někdy i prohrá. Uvidíme finále hry. Uvidíme finále hry. Ty máš palec o. Niky, uvidíme finále ty hry. Někdy i ta prohra může naznačit budoucí výhru. No to jsem teda zvědavá. Tak se snaží, aby pravda, se třeba to bude vědomostní, co ty víš? No. No. A vědomostní taky žádný. Nej, to říká, že a něco ti řeknu, vy máte tři frajery, Vlada, Tomase a Pepu. To ještě neznáme, ale důležitý je tady. My máme Ládíka. Co zase? Co zase? Pavlí. Pavlínko. Pájo, to je 30. 20. No tam byly 3 o 3. Což je 8, 80, 90? Co se zase stalo? On to zase řekl, no. Co řekl? A to je svině skurvená, vole. 100? No, stačí. 100? Co se zase stalo? Uklidni se. Tak si dá 100, no. Co se zase stalo? Poznámky? On zase urážel, nebo co? Já ti říkám, že jednomu ty koule uřežu, vole. To ti říkám... Zase něco na tady tohle? Zase lesby, vole. Šuráku jede. Ticho. Já vím, o čem tady ráno mluvím. Ale možná je to i provokace, víš, aby vyprovokoval tě. Dneska začíná výzva. Dneska začíná výzva, takže asi možná ty chce vynervovat, nebo tak, to taky možná. Jo, ty vole, pracujeme tuto. Za uklidni. Tohle pohnežou mu, nebo? Já ho zabiju, ti říkám, já ho zabiju, prostě. A tím on tě, abys to, musíš se uklidnit, musíš to, aby to... A tak se prostě vyjte jinak, ale mě nic prostě. Okay. Aha. Zmetek, to je zmetek. Ježiš, mm-hmm. Tak, kec se všem čerpám.
Žáď táhne. Žáď táhne ke všem čertům. Bože. Chceš ty psát? Chceš papírovej? Ježíš, prosím tě, nech toho, tohle by si ona nevymyslela. Ale já jsem slyšela. To je jedno. Já jsem taky slyšela, co šla. No. Tak. Se bavil s Honzou a... S Pepou. Stará s Pepou. Se mnou taky náš malý. Jenže... Pajáta by se neměla tak vytačet, protože... To taky jí škodí, že? Dneska je čtvrtek. Čtvrtek, naštívil žirov u krtek. Jsi nemocná? Mně se sopliky dělají hodně. Že tak úpěnlivě smrkáš. Co? Že tak úpěnlivě smrkáš. No, protože se nechci šťourat nosem. Říkám Honza. Já nevím, asi jsi se zamilovala, no. Do Honzy? No. Nejsem. Ale teď asi vidíš všude. Ne, ale včera jsi byl dvakrát Martin a... Mně to by se sedí Honza. Miro? Co? Kolikrát byl Mira? Miro jsem neřekla ani jednou, jenom buď Honza nebo Martina. No. No to přijde. No. Já si to taky furt pletu, jakoby ty jména, že? Jak to? Co? Koho si pleteš? No, taky jsem včera řekl dvakrát někomu úplně. A. A ty máš tady tolik lidí, to rozumíš? Zdenička, to je ta. Zdenička. Zdravit, co bude za hru? Nemáte žádný. Vlastní. Ty... Jo. A ty hraješ s náma? Ne. Ne, s náma seš, Páji. Jsi zase vytučená pokry. To zase bude. Máš dobrý boty. Strejdo. Strejdo. Je teď naštvaný. No. Já ho strašně nenávidím. To se nedá popsat, jakým způsobem ho nenávidím. S takovýmhle... Bum. A to je jenom kvůli to, že se někdo baví o něčem.
Že co jsi nevěděl? Že to je o mě. No kvůli tobě tu je hádka, no. No, ne, že to je o mě. A že všechny jsi, že jsi vytočil hned z ráno, jako. No. Všechny, Vlada. A Vlada u toho ani nebyl, ale ten byl vždycky souhlasit s druhou stranou. Ten se vždycky přidá proti mě. A jenom protože to je to, co jsi řekl u stolu, chápeš? Víte, co je super, že mi to je úplně... Ale tak zkuste si to třeba někdy říkat... To je úplně jedno. Já vím, ale zkuste si to někdy říkat bokem třeba. A mě to je úplně jedno, ať jste jeden člověk, kdo chce, proč chce. Je tady Ruska, určitě, jo. Že jsem tě počívala, tu kávu můžu vyzvat. Viděl jsi od té doby? My se nemůžeme ani svobodně bavit, rozumíš? Že to tady nikomu vadí. Já... tomu asi nerozumím. Já taky ne. Hele, všichni říkají už, aby byl pryč, ale nikdo mě nedá palce, to je zajímavý. Já to nerozumím. Chápeš to? No, to je hodně zajímavé. No. To je fakt zajímavý, ale... No, celou dobu na tebe nadávají no. A nikdo ti nedá palce. Chápeš no. To? No, tak oni ti nějaký dali, ne? 3 a 4 dostala Denča. Jenom za to, že je se mnou. Chápeš to? Já ti to vysvětlím, jestli tomu nerozumíš. Mirka ví, že si chci vzít jí. Proto Pavlína a Mirka dala hlasy jí. Abych si nevzal jí. Chápeš? Bojí se o svůj prdel. No. Ten, co je na stole, tak ten je můj. A kde mám ten tvůj čaj? To je můj? Yes. Ne, ten je můj. Tak ne, no. Tak tohle se mi nepovedlo. Ono není dobrý. To už ty. Protože to nic není, Vlado. Ne, vždycky, když chvíli na vzduch, tak to, tak mi to tak jako pomůže, no. Já vajíčka už jsem zahrnul, no. Já taky já se taky udělat sám. Jo, ale vždycky, když vyjdu, no, tak jo. Je dlouhej, den je dlouhej. Já to myslím. Ne. Nebo na mě, kolik jsi někdy dal. Všechno, to je jedno. A, postupně. Opice jedna. Co je Giuseppa? Giuseppa. Giuseppa. Já nevím, co budu snídat. Tak nesnídej, když to bude lepší. Já jsem takový říkal, že snídat nebudu, protože snídat. Já mu furt říkám Honzo. A nevím já proč. Já jsem to ráno slyšela, no. Bylo to docela vtipné probuzení. Který vypadá, že jako český. Honzo, blablabla. Já nejsem Honzo. A
já myslela, že brečí někdo z nich, ale to nešlo o brečení. Já nesnáším, když někdo potahuje, ne? A tam jsem slyšela jednou potáhnutí. To jsem byla, myslím já. Po druhé, po třetí, po já čtvrté. Já jsem asi taková, to skoro. Takže to byla ona. A ty neseš kapesničky mě. Já myslím, že nade mnou stojí z nože. Tak se zbudím. A pak mi ještě řekne Honzo, no tak. Já se tam taky lezla. Já Honzo a já nesu ty kapesničky, já takže Honzo. Ty jsi ji vyhodili, když ti nešla kapesničky a to. Nešla kapesničky. Nešla kapesničky a přišla k nám. Ty jsi ji vyhodili, když ti nešla kapesničky a přišla k nám. A potom zase odešla a potom zase přišla. Já ne, jsem tam nešla s kapesničkama. To kdyby to bylo něco. Co ti něco zdálo, ne? No, já nevím, co se mi zdálo, tak nevím, co zdáš ty, prosím. Já už ani, já, ty no, poslouchej, já nechodím ze spaní nebo tak někde. Nevím, tam, jo, to musímka zase na měsíčná. No, co ti něco zdálo. Ale nevím, jestli už ani chci kuky, například. Najednou asi ne. Láďa, i levou rukou. Vy ty úkoly vždycky berete tak vážně. Tak jeden prohraje, druhý vyhraje, to je snad jasné, ne? No tak to je samozřejmost. Ale my! Vyhrajeme! Tak si vyhrajte, tak si vyhrajte. Josepa! Josepa, vyhraj si! Vyhraj si! Josepo, my to vyhrajeme! Klidně si to vyhraj, Josepa! Klidně si to vyhraj! Nežvěte, nežvěte, klid, klid, klid. Já jsem totiž nemocná. Pojď. Já taky čeče, proto jsem potahovala celou noc, teda celý ráno. A mi začalo bolet kůže a tady mám uzdinu. A ty jsi to cítil, že jsme udělali čaj? Mám si kůži. Já jsem ho půlku vypil teda. Jo, už nehrajeme. Já jsem ho půlku vypil, ale jsem viděl, jak tam mluvíš a to Miláčko, tak jsem taky čaj, ale... Tak je by si potřeba. Jo, jsem nemocná. Já vám pak ještě udělám. Já vám udělám do konvice, holky, potom, jo? Jo, to bude lepší, když jsme nemocné obě. Si se nevím teda, kde vezmu Mátu. Od té doby, co jsme spolu. To je Máta, myslím, jak nářu ty feferonky. Ne, Máta by měla být zmražena ještě tam v té ledničce, mý máme hrozně moc. No tak ideální. Od té doby, co jsme nemocné. Vy jste asi dělali hodně mojita? Mojita jsme chtěli dělat, ale nepřišel dealý boom. Já jsem dneska přemýšlel, že jsme mohli udělat do kýble mochítko. No to jo. Nemáme ruma. Nepiješ, mochito? Ještě vůbec něco jíš? Ty vůbec něco? No, to já zase jím, ale... To já zase jím. Toho nepiju. Evi, ty nepiješ vůbec žádný alkohol? Akorát jsem si dala dva loky vždycky, když tady bylo z toho šampaňskýho dva loky. Je šampaňský. Jo, když přišel Vlado, tak jsem si dala dva loky, když jsme tady měli ten rozměně, a když jsem přišla z duelu, tak jsem si dala dva loky. To mi stačí na moc. Já jsem super na šlupky. Ne, já to nepotřebuji. Ty si nehubneš náhodou. Hoď mi to tričko, to je od Martina, hoď mi ho. Si ho nechytíš? Nebuď na špary. Martina ti říká taky, víš? Dvakrát. Nepíno, Martina ti říká. Jo, furt. Honzo a Martina. Hele, růže, ona... Viděl jste někdo šupu? Ale ona už je postarší. Jo. Jo, je tady, ale je tady. Ale na nějakého Honzo, ne kterého ne. Ale ještě tam bude. Já jsem to moc nestihl, protože on byl na něj mi to poslali. A pak byl skoro hned jako na jednou gong, takže tam mám jenom drogery a z jídla jenom cibuli a ještě jednu věc, kuřecí prsa. A džusy ne? To je to zvířat. Já jsem se soustředil na to, že mám objednat ty gely sprchový a něco do té pračky. A myslíš, že ten gong byl na to? Já jsem si myslela, že mám dělat masy, když se tady začal jít ženě, potom mladší zase. Není pán, to zní. No ale já to. A ty mi neříkej, že jsi nikdy nešel. Já vím, že tleskáčko, po levici. Komu tobě? Tobě sluší každý den. Já jsem ti chtěl zrovna říct, že s těma dlouhýma vlasama to bylo lepší. No, prostě. Já co na srdci, to neřeknu. Že ty se musíš nastavit, že to taková a takový odpad. Víš, že to od ní nesmí ani vadit. Mělo by nám to vadit, když by to řekla tři minutky, no taková a od něj jako my nic. Nás nemusí mít rád takový dlouhý. Já to nechci ani. No, jakoby, myslím, ne konkrétně nás, ale jakoby, jakoby všichni takový, jo. No, já si myslím, že by o to ani nestalo, protože to mají aspoň nějakou úroveň na rozdobu. No, to jo.
slyšela jsem to milionkrát a jednou, ale ty kdyby jsi mi mohla říct, abych ti udělala něco dobrýho. Zítra udělám já vám. Ne. Prosím tě. Byla jsi tam jak v tom, jak v kukle. Cože? Byla jsi tam jak v kukle. Já tak spím. Jo? To musím mít všude zastrkané. Právě proto jsem říkala, že bych nemohla mít tu jednu velkou peřinu, jako máte vy. Mm. Jo, jo, jo. Abych normálně umřela. No, já se musím těstnout k Mirce, no, aby to... To jsem jednou měla. Myslím, že s Jeanem, když jsme někde byli, jak jsem měla tu velkou. Páč je to gratis. A z housenky byl motýl. Masí, masí. A z housenky je motýl. Masí. To je špatně, není velká ani malá závislost. Prostě ta člověk je. Zda, gumí jde. Kdo? Já. Nikola. Pavla. Prostě... Prostě ta závislost tomu člověku je, není velká ani malá, ona prostě je. A nemůže se to používat za velkého nebo malého kuřáka, nebo za velkého nebo malého alkoholika. Prostě ta závislost u člověku je a není nic mezi. A když mě budeš doplňovat, já tebe? Jo, já to chápu. Takže když kouříš, tak kouříš. Když nekouříš, tak nekouříš. Já už nad tím přemýšlím od rána. Když jsi byl závislý, tak si to nezakouříš. Já nejsem rozhodný, když mi někdo řekne, nebudeš kouřit, tak nebudu kouřit. Tak si ještě když mi někdo řekne, nebudeš pít alkohol, tak nebudu pít alkohol. Já to mám taky, tak, no. Já to mám taky tak, takhle. Ale to bude hrozný. Já už jsem přestávala s náplast. Jediný, když jsem půl roku nekouřila, byl chlap, který byl nekouřák. Když někdo řekne, prostě ti nedám. A mě to prostě přišlo jako smrdět. Před ním, takže... To je hrozný, když někdo kouří a druhý nekouří, to je jako když líbáš popelní. Jo, takže kvůli němu jsem půl roku nekouřil. Ne. A měla jsem celou půl roku, jsem měla chuť. Celý půl rok. Prostě my jsme, já jsem šla do kavárny a tam kouřili lidi a... Já jsem tady tak nějak zvojný, že prostě co se řeklo, to prostě muselo být. Fakt jsem hodně závislá. 8 let bych řekla, že kouřím hodně. Nic prostě. Buď se budeš trápit, bude tě to štvát, budeš nadávat, anebo se tomu přizpůsobíš a budeš v klidu. A ty kouříš jak dlouho? Co je jednodušší? To je. Vzít to tak, že to je fakt a už nad tím nepřemýšlet. Jo, 14. Tak jo, tak to zkusíme. Víš, proto já se směju, když prostě nikoho zavřou do garáže a on hned potřebuje čůrat. Nebo nikoho zavřou do prádelny a on se rozbrečí, že tam není. A nebo někdo se má loučit a hned prostě, víš, když poslouchá ty emoce přesně tak, jak si myslí, že někdo zareaguje, tak on to tak přesně udělá. Mm-hmm. A víte, co se stalo dneska ráno mě? Jsem si šel odskočit na velkou, zavřu se, sedím, tuto tamto, udělám potřebu a... Papír. Ne. Jo, tak klikám. Mně nejdou otevřít dveře. Taky ti vypadla. A já, kamper, jsem si, prkínko se, jsem si říkám, stají ze mě dělají joky, tady skválně zamkli. Víš, jako já jsem se tam mají nějaký čidlo, že to udělá a nejde to. Jo. Budu sedět, veď, a potom nějaký divný. Jsem začal bouchat, veď. Já máš vytaženou kliku. Ahoj. Co si tam stalo, no? Já chtěla zvedat a chtěla jsem odejít, ty bys tam mohl třickat, jak mohl chtěl, že? No. A oni by tady za chvíli. A oni... Oni by tam... Romano, běž do prádelny. A možná ani nevěděli. Co? Možná ani nevěděli. No nevěděli, tak mám tady takový ten tu věc. Řekl bych... Oni to vypínají. Pomoc. A nic. A já pomoc. A Mirka zůstala uvězněná v koupelně. Fakt? Mm-hmm. Jaký? No, tady asi, ale prostě to prostě... Taky klika. A hlavně ta klika, která jsem měla odvít, která měla být uvnitř s tou tyčkou, tak ta byla jako tady položena na té komodě, že jo?
No, já po úkolu začnu vařit. A co budeme mít dobrýho? No to ještě nevím. Já ani nevím, jestli to bude dobrý, takže. A ty máš dneska vařit nebo chceš, nebo proč? Já uvařím. Chceš prostě, chceš. No, no. A chceš normální nebo francouzský? Já bych si trochu vízel spolu. Teď jsem si no, teď já čekám, že něco přijde jako. Ne. To studené. Ony jsou mokré, ale studené. Možná zvenku si to nesl trošku větry. Ne, já jsem si to. No, kdybych měl plnovou a měl kotlety, ale nemám to tak, abych ten francouzský si dal. Ten kontrast, víš? Ženský účes, mužský to. Já mám doma knížku Lidé a moda a tam je vlastně od pravěku až do roku 63 vývoj odívání a strašně zajímavý ty účesy. Hodně čteš, že? Jo. A když jsi doma, tak furt jenom čteš? Tak, no, když je, jako, dá se říct, že minimálně týdně přečtu jednu knížku. To je super, to je krásné. To jsem když je čas, já, no. Jak jsem byla. To se psychicky připravil z času, no. No, v té knížce Lidé a moda tam je opravdu od odívání po účesy, po koturny na nohách, jak nosili na nohách. To by člověk udělal radost, když koupí knížku na Vánoce nebo na narozeniny, ne? Knížku a hudbu. Co? Venku sedí sluníčko. Jo, já myslím, že už tam něco je zajímavého. No, to sluníčko, že jo. No. Tak jdem do bazénu. Já si ten koneček potom, jak mi to dáš úplně na tenko, já si to zauzuju, jo? Jo, děkuji ti moc krát. Tobě nemůžu udělat nic. Akorát masáž, kdyby jsi chtěla, Lucinko. To jsme úplně takhle kolem dokola černý. Ty zářila ta modrá do toho pítka. No a stejně to nepomohlo. Máš co jíst? Já nemám hlad. Já už jsem posnídala. To je banán. Už nejste zamalovaný pár, jo? Já jsem si dala litr vody a banán. Chceš mlíko? Nechci. Ne, nechci. Nedržím půst. Až od soboty. My jsme oba silní kuřáci. Jo, bylo to božský. Pepo, kolik vykouříš za den? Ta 20. Dokážeš se mnou bavit. Takže jsem nejsilnější, no. Kolik vykouříš ty? 40. Ne, tady jsem to hodně omezila. Ale doma vykouřím dvě krabičky, si kupuju. Já jsem si jenom než jenom kouříš. Každých 20 minut kouřím. No to je masak. A v bytě? Ne, fuj. Jsi od toho nesmrděj? Ne. Třeba když jsem doma, tak u nás doma se nekouřím, že mám, že doma nekouřím vůbec. Já taky, když jsem doma, tak nekouřím vůbec. Protože on přestal kvůli mě kouřit a... Chtěl dokázat, že se dá skončit s každou závislostí, tak přestal kouřit. Jo. Aby mi dal si. Prostě... To respektuju to, že nebudu kouřit někde pod nosem, nebo nebudu kouřit na balkoně, máme děti kouřit, tak děti nekouříme vůbec, tak jenom na balkoně jsme chodili kouřit. A... Jo, to je dobrý. Respektuju, no. Že prostě to smrdí, že? Protože vláče nekouřají ještě horší, než nekouřit. Mhm. Cítím, že na mě něco leze. Ne, Alvifen, jsi si dát něco jiného, jestli si dát na B. Tabletky černé, něco chci dát. Cítím, že je to něco leze, jenže já vím, že když si ho dám, že by byl žaludek. Já bych nevím, co tam dělat.
šitu, nebo se zarazí ze start. Ne, to je takže si ho asi vezmu. A jestli jeho tu není, ne? Nebo Emil taky bude vědět, jestli je tu něco, určitě, určitě, ale jakoby je by člověk normálně, že na něco leze, tak jakoby třeba to, si bereš, že já jsem akorát soucet, že mě jsem soucet, ale já jsem zima, že jsem něco. Měla na 17 a půl naučila něco. Jenže mi začalo být to, já už jsem chtěla, ale jsem se začala. Skvělý ráno. Na to, jak řeknu, až vychladnu. Myslím si, že ty máš temnou, máš pánvičku. A myslím, že normálně fakt tu pánvičku vemu. A normálně, přes tu palici mu dám normálně, aby se měla čeru. A říkám, jestli teď ne, no má, tak nikdy jako. Jo. No, že po něm taky chtěla něco ne, mě to nějak... Takže mi tady ta druhá smála, tak jsem chtěla víc kančit. Vidí tablety na vitamín, jak je... O, myslím, že dole vpravo, vpravo dole. Ale ona je taková zlatokopka, že ona mu stejně uteče, ale Niky. Ona mu stejně uteče. Tého zlatokopka. No, ale to ani neříkám, podle mě spolu ani nebudu. Jo. Ona to tady jenom hraje. No, ona zjistí, že nemá prachy a... Blaženo. Ne, já mám Hemenex. Musím dělat u staré Romče a Giuseppe. Ty jsi ten čaj sladil medem, nebo ne? On se chal o mně, ty bys jsi nedal jako dvě hodky. Mně to nepřipadá, no asi jo. Že tam jako moc cítit nebyl. Ale zase to nebylo hořké ani kysel. Udělal bych něco, co by ti nechutnalo, ne přece? Výborný. No. To jsem udělal jako pro sebe, víš co? Myslím, že si člověk tam mluví, tak... Tam jde sní tolik chlebu. Ne, to jsem ji nakrájela já stekem. Já jsem byla steklá, tak jsem krájela. Ne, nesmím. Kolik už jich snědla chudá volka? Nevím. Celý, takový celý boh nakrájený. Je tu nějaký dbán? Ten rybník je na druhé straně kraje. Na druhé straně kraje. No. Je to u Ruzině. Dobrý, jak je. No, prostě, tak jestli je v Ruzině, tak je to tady na té straně? Jo. Ruzině není na druhé straně Prahy. Ruzině je někde tady. Uh-huh. Odsud na druhé straně Prahy jsou. Na té počtu. Jo. No takže to vlastně je džbány kousek. Já vidím, no. Tak jdeme na... 4, 5, 6, 7, 8, 9. Miru a Romča. Miru? Tam čo? Musí hájit ty kokinou tam. Máme dopis. Lidi jsou tam v obě. Když to slyšíte. Ženský. Takže, vyvolení. Jelikož jste si do nákupního seznamu napsali hodně cibule, asi ji máte rádi. Tak si ji můžete vychutnat během prvního úkolu. Tím bude štafetové pojídání cibule. Každý z obou týmů musí co nejrychleji sníst jednu cibuli, jíte postupně. To znamená, že další začíná jíst až potom, co dojedl předchozí člen týmu. Tým jehož člen sní cibuli jako poslední prohrál. Rozhodčí Zdeňka kontroluje, zda má hráč prázdná ústa. Barevný tým se postaví k bílému stolu, čelem k plazmě. Jo, tamhle.
Černý tým se postaví k červenému stolbu. Jestli bude těžká na žádný okní s ním, ale jestli to těžká na žádný. Ne, stačí, jestli trošku kousek, myslíš. Cibule má naopak antioxidační účinky. A tak bude těžká, protože jsem nemohla mýkat. Cibuli, protože to je plynatost. To musíme jít na toho, který je a víš, co takže každý jednu nebo tým jednu? Blablabla. Jo. Každý jednu cibuli, myslím. Já potřebuji nějaký pantofle. Já nemůžu jít takhle, bos. Do mokrý. Bos, ty můžeš jít, bos. Děkuju. Já nemám asi tam pod Ludskou někde. Teď se koukneme, jak bude velká ta cibule. No. Luci, jaká byla včerejší noc? Já myslela, že budeme jít každý jednu cibuli. Víš? Možná to budou takový ty zavazbaný, jenom ty... No, ale jsou výborný. No, ale aha, takže každý máme jednu. Ano. Ano. To takhle není u nás. To nedáme. Cibuli. Já si to ale nakrájím. Bratr nestaví, já ho nasmačím. Já si to proč bychom to neměli kraje? Takže si máme kousat. Prostě to musíš jít jako, jíst jako jako. A můžeme to zapít. My jdem k bílýmu stolu pryč. Na svou trička. Můžeme, rozlučit, můžeme to zapít. Ne. Tak já se můžu teď. Já si myslím, že to ještě horší, že to zapiješ, ne? Tak na to, že jsem měla čaj s blíkem, nebo co jiná, takže začíná. Tady to bylo to, ne, oschle, to nebudu jíst oschle. Nešvindluj. Barevnej tým se postaví bílýmu stolu. A černý tým k tomu a musíme stát černý kladně. Čele, tak jdete ke mně. A rozhodčí stojí mezi oběma týmy, takže tam no to na mezeře. Já to asi nedám. Já se taky nedám. Víte to, ale to musí vždycky jeden sníst. A je další. No, anebo předposlední. Já budu jako první. Já tady sedět nemusím. A je, mě máteš. Ale prosím tě, ty cibule... Já budu tu. Ty cibule se budou jíst po pořadě, že nejdřív musí sníst jeden a začne další. Až ty první, tak je Ne, to jsem kdo bude první? My musíme být challenge Romano. Kdo bude první? Já to zatím první. Nebudeš to držovat? Dobře, já jdu druhej. Romy, challenge plastik. Ježiš, proč furt challenge plastik? Protože je to tam napsané. Bože. Co se ti na tom nezdá? Ale ne, furt desetkrát mi někdo řekl, jak se mi nic. Tak jedem. To prosáčka, chápeš? Já jsem poslední. Ježiš, kde mám zazí? Ne, prosím tě, je to po pozadí. Ježiš, já nevím, kde mám stát. Ne, jedna, jedna. No, ale byš jen si to nejde. To nevadí. To bylo napsaný. Tak budu jíst já po Romaně. No, já jim poslední. Po pozadí. Já jim po Romaně. Já jsem druhé. Ne. Po jedno. Ano, nejříš si jeden cibuli, bude mít prázdnou. Ale zároveň jim. No, zároveň. Dobrý, tak ty jdeš, budeš, počkej. První, pak jde zároveň. Hele, poslouchej, počkej ještě. Ty jsi stopnul asi tam, to bude. Já mám být mezi. Hele, seřadíme se tak, jak jíme. Lumča, Vlado, ty a já jsem seřadíme. Mě Láďa řekl, že mám stát tady. Já jsem seřadíme na začátku, já se poblíbím. Láďo, kde mám stát? To nejím. Láďo, mám stát tady nebo jinde? Jo, mezi oběma tím. Takže stojím tady. Ale měla bys na nás koukat, takže bys měla být před náma. Co posaď tady na stát. Já nevím, kdy já můžu. Ještě tak já nevím. Ale já lehčí stát, můžu to sedět. Odstartuj to a jedeme tam na lůžu. Je to v ropice. Ne, nesmyslí. Jeď, jedem. Já budu koukat, ale pojďte blíž k sobě. Romano, pojď blíž k ním. Vidí, vždycky jenom dva lidi najednou, to jsem zvládne. Ano, přesně, však po jednom, ale zároveň. No, tak jo, odstartuj to a začínáte. Ne, začínáte. Eva, jsme to říkali, Eva. Ona začíná. Vezli jsem tohle. Od konce? Takže tak, Eva, Romano, odstartujte to. Takže tři, dva, jedna, teď. Pojď, Evi, my si na to, že jako. Musíš to kousat, pojď kousat, polikej. Čím díl to budeš jíst, čím díl to budeš kousat, tím hůř se ti to bude jíst. Pořádně, polikej, rychle. A trošičku si motivujte ten svůj tým. Kousej, fakt kousej, čím díl to sníš. Pak se díky mě pozdracet, a polkni, polkni, nekousej. Nemůžu. Mě to bude bolet, to říkat, to nebude. Rozčuj se. Tak se mnou vyměňte. Rozčuj se, papej. Yes. Já jsem ji chtěla podporovat. Víš? Pak jim já, jdeme po pořadě.
To nedám ty brýle, to je palivé. Výborně, Evi, je to výborně. Jsme pro hlavě. Pojďte, máme nás toho pobledu. Ramena, pojď, kousni. Kousni. Kousni, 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 pojď. Tady pichni. No, vidíš to. Super, pojď, Ramano. Ramano, dobrý šutka. Pojď, Ramano, to je super. Jsi boží, pojď. Spolikejte, pak si někdy pozvrát se důkamřitě. Jak budu jíst, tak na mě nemluvte, jo, ono mi toto. Tak. Možná by to chtělo nějaký kyblíky připravit. No, je to hrozně zdravý. Je to zdravý, je to zdravý. Ne, já nemůžu. Ale představ si, že to máš normálně s cukrem. Jak se dělá cibule cukrem, to je dobrý na nemoc. Já to jsem si vydal za ještě to největší. Ale Romana blije, takže... Já budu taky blít, ale... Vy zvrací, tak my jsme asi prohráli. My už máme pozvracený. Už jsi zvracela? Ne, nezvracela, nezvracela. Zvracela jsi nebo ne? Jsi jenom odplivla na litry. Ty se to sníš, tak už nikdy neumocníš. Jsi jenom odplivla na litry. Dobře, Eva, ale to... No to pálí. Ale za mě to někdo za Romanu dvakrát. Romčo, plíveš to nebo to jíš? Půjde to nemůžu. Tak my to vemem, pak my to za ní dojíme. Dobře. Jednu cibuli pak rozjedem, ještě jednu. Jednu někdo musí ještě někdo jednu. Ale to taky jako u toho zvracela. Mám, ona zvracela. Tak já už taky budu být. Ale ne, někdo veme tu cibuli tak ještě jednu. Tak tím jste vyhráli a už nemusíme jíst. Tak Romana to pak musí dojíst prostě na konci. Já to na konci dojím, až se půjčilo. No a děti. A tak jako ono se mělo pokračovat až to dojí, no tak. Vůbec si to nedokážu představit. Ne, tak já jsem nikdy nejde cibuli, já jsem mám rád, takže já vůbec nevím, jestli... Evi, dobrý, to už je poslední kousek, chceš to... Vyplivla jsi něco, nebo nevyplivla jsi něco? Romano, vyplivla jsi něco, nebo ne? Takže... Ty králo. Tak nejeste, to už jste prohrávila, já jsem nevyplivla. Jest, oloupej nám rychle jednu cibuli. My pak ještě smíme... Tak Romče, běž oloupat cibuli, jednu. Běž oloupat jednu cibuli. Nechci žvírat. Ty vole, já to nedám. Koukej, to si není a jak on to jí. Žádný kousek na tvár. Je, ono to nebude. To už blije. To jsou součky. Já jdu teda za chvíli. On dojídá. Ukaž Ladu, jo? Ještě máš. No, Nikola, má to nejistý, Nikola to jí jako jablko. Šťavnaté, sladké, výborné. Ty vole, mám tak krvavý oči, já to nedám, koukej, to je máte někdo menší. Ne, já mám velmi. Její celý publik, vy máte blící klíky. Hele, dělej spolu, dělej. On to nesmí slyšet. Kde jsou kýble? Už to snědlo, koukej. Káš, počkej, já si jdu pro kýble, pusu, už chci vidět, dobrý. Můžu nebo ne? Počkej. Dobrý, jest. Já nemůžu. Šťavnatý, sladký. Ježiš, ta hnus. Romčo, měla bys to dojet. Bude to pak na tobě, půjdeš na konec. By bylo bylo lakala toho cibule. Já natahuji už teď a to jsem ještě nezačal jíst, ty vole. Klidu, hlavně klidu. Ježiš, to je nepříjemný. No to musí vyzvracet jen minutý. A děcka, ale měli bychom být čelení v plazmě, jo? Jako, tak nějak. Já to už nepolknu. Jes, Luci. Jes. Jes někdy cibuli. Kdo má takhle malou cibuli? Kdo má cibuli na jídlu? Takže ti to nebude dělat. To ne, celou cibuli jsem taky nikdy nesil. Já taky ne, ale si to nepřijde. Dobrý, dobrý. Tak uvidíš. Díky. Pusu, je to dobrý. Nedá se to polikat. Nepolikej. Nedá se to polikat. Nedá. Jsem to říkala, to jsem dala spolknout. Vybrila jsi to? Ne, já jsem taková zvukla. Vybrila jsi to? Musíš dělat kousat. Jestli jste zhrasit už teď, já jsem mě smířil. Děcka, když byla bída, tak lidi byli rádi, že mají cibuli a jedli cibuli. A já jsem hodně smířil. Ale vedeš si dobře, vedeš si dobře. Já jsem vypil půl litr koli, ty zvládneš. Niky, ale měla bys být vidět. Bys měla být vidět čelem, víš? Já to nedám, protože já tam byl už teď. Lucinko, papej, papej.
Dobrý. To se nedá polikat. Nesmíte to. Lucka má dobrý styl, Lucka zachovává chladnou hlavu. To nesmíš to moc rozkousat. Nesmíš to. Padlo ti to, vědni to. Nesmíš to moc rozkousat. Ne, já to nesnáším. Já když vidlování, pak já to. Já budu jíst nesmíš takhle. To, nesmíš to moc rozkousat, musíš to půjdu. Musíš to rozkousat. Já ne, mě to víc štípe. Já se pozorám, že možná i bez cibule, ale. Máme stát, už, to ale máme stát. Však to je jedno, máme být čelem pásmu. Stát. Ale proč to zabíjí? Já už nemůžu. Hele, hele, hele. Na kýbl? Tohle musíš taky si. Já si na to Ty, já jsem zvědavý, pak jsem zvědavý. Já zdravím, to nemusím dělat. Vy jsi si fakt zvracet už teď, ty vole. Chápiš to? Já si škodu líbá, to je škodný. Ale Nikola, dobrý, dobrý. Ono to je totiž uprostřed hnusy. To je hnus! To je hnus velem nosí, to bych se zbláznil. Já se ale dobrý už. Rozdechej to, bude dobrý. Ty vole, už vracím. To je hustý! Ano, zločnou, dom, co to děláte? To by zvracené zpátky. Niky, měla bys být tady, ale... Pojď sem. Ty vole, já už to nepolknu. A ticho, teda. To je nechutný. Dobrý se odšel. Vole, dobrý. To nemůžu, když byli už teď. Ono je to hrozně zdravý, no. Ono ti to protáhne, zničí ty bakterie, všechno, ono to vlastně půjde až do tlusýho střeva. Já se to, když to kousneš mírně neúplně na drobno, protože se uvolní víc ty pálivý ty. A pak když to pokneš, to není tak hrozně. Já nevědám, to dělá. Nedávej to, prosím tě. Já jenom vyplila jim to znova. Hele. Hele, já už jsem si... To, co vypilnete, se musí sníst znova. Já jsem se poblil, ještě než jsem začal žrát. Ale fakt. Já jsem se strašně moc nasíral, já nemůžu. Hlavně nejíme v dalším kole šlehačku s jahodama. Já nemůžu, sorry, mě, já prostě to dám do pusu, já hned to vybliju. Tak začni, pojď. Ale tak počkej. To už nemá cenu, prostě. Ale ne, ale je. Já se to třikrát vyblila. Já si taky aspoň kousnu. Aspoň chvilku cibule a pak může začít další, no změňme pravidla, no. Prostě chtěl, aby jsme se tady poblili, já už jsem se poblil. Ještě ani jsem začal jíst. Ale chtěla bych říct, že Eva byla zatím jako nejlepší. Na každému bude smrdět kuchyně. Že nejdu zán mezi lidi. Ale děcka, neměli bychom se jako rozhodní kávat, jo? Hrem, takže... Dobrý. Já se jenom mít ruce musím. Zatím dobrý. No. Nebude to hnusný. Tady mají tři záchody. Že to cibule vylečí. Pálí to jako deb. Vladislave, dobrý. Tak si to nedávej před oči, jako jenom kousni a hned to jde pryč. Ty pálí do nosu. Já dělám experimenty, to je tvoje hobby, takže je úplně super. A ty papej. Papej, Honziku, papej. Chápeš ty, že jsi se poblil? Já nejsem Honzík, jo? Ještě po oči a ani to není. Já už jsem se poblil, aniž bych začal jíst. Fakt? Jo? Jo, fakt přísahám. Já jsem se poblil z Vlada, ty vole, protože on tady natahoval a pak jsem šel na hajzla a on tam a já jdu tak už. Ty vlastně to řekni, nebo ne? Víš, ne, určitě to hrozně pálí do nosu. Ale Vlado, dobrý, Vlado, to snědu. Pouzek bys měl super. Papej. Já už jsem máš, že jsi se rozličí. Že? Ničem ani nic. No tak při horším bude vítězný tým, komu zbyde mít. Jo, pojď. Kdyby náhodou to bylo. Děcka, zkoušte si ty cibule, co jste nesnědli, když tak vyhraje ten, kdo snědl víc. To dáš. Pojď, kůžu. Jo? Hele, a nešlo by to spolknout? Celý. Nejde, mě to nejde, já jsem tam, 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 já jsem tam
Víš, jak bych to udělala já? Ne, víš, jak bych to udělala já? Já bych si koušla, spolukla, koušla, spolukla. A nerozkousávala bych to. Tak ty jsi zvyklá polikat, ale já tohle to nespoluknu. To nejde o prostřed sníst, prostě to bylo brutální prostřed. Hladě, v pohodě, dáváš to. Další úkol pojídání česnaku. Mě to teda nepálilo, ale mě to úplně, nemohla se to polknout. Mě prostě ten dávící reflex. Ale tady je frajer, dívejte se, schudí, vychutnává si to, jeho výraz obličeje, svědčí o všem. To je v klidu. Tak má asi nějakou málo palivu. Ne, on má svůj styl. Mě teče z nosu takovým stylem, že se nekážu představit. Mě taky, mě to nezvíjí, ale to je, a je to nefér. Tady Vladko mám zvracet, Lucie, tady to, prostě všichni říkali zvracet, neříkejte to tomu. No nefér, no tak jako, to se nedá s tím nic dělat, no. A tak Vladovi se taky namalil, když slyšel, jak zvracet. Já jsem se s Vladem pozvracel i bez jedení cibule. Tak? Já se s tebe pozvracím pokaždý. Ale opravdu tím to nemyslím zle za vás. Toho teď, jo? Ale já jsem to nemyslel zle, jako. Hrejte. To dáš. Ale ty plačeš. Neplakej, to bude dobrý. A to pálí to tady. Ne, mě to pálí tady. A zrovna zdať žíkačko, když si vezmu žíkačko, mě pálí. Je ze mě cítit cibule. A brečí. Já to budu muset vyhodit, ale... Po tyhle. Že má ten žaludek, víš? No, ne, to cítím tady. Když začíná. Když se vrací a nemusím smrdět hned z tepu, si rozumíš, ale... A třeba mám problém u jedné zeleniny a to je syrová paprika, že někde se stane ten škraloupek, že se mi přilepí. To mě pak dělá blbě. Snědl? Ještě ne. Jaký tonik. Co ty ládě? To ti přijde hořký. A co to je, Tony? Zase jsem udělal něco pro zdraví, no. S něcem a vytáhne mě to všechno. No to kafe je před tou cibulí, nevím. Já si myslím, že teďko mi to vylečí. Já bliju, co? Bliju ti to teďko mi vylečí, že jsem cítila, že na mě vlastně, něco leze. Ono tě to vlastně pročistí. Ale ne, já jsem začala být nemocná, že začala bolet v krku, víš? Dva mi zima dneska ráno, víš? Snědl si? Že mi to vylečí. To je, hele, když tak zvracej se. Dobrý. Ještě kousíček, tě vidím, to dáš. Jo. Teď se mi to skoro vrátilo. Jo, tak se nadechni a... Tak nestuj nade mnou. Než mi pliješ, ty vole. Super, kdyby tě uhodím hned zpátky. Super. Ale má to nemůžu stačit už ani do pusy. Je to jablíčko. Hele, Niky, jde si otevřít ty dveře. Ta cibula, jde to pusy. Láďa, skvělý styl zvolil. Mazet. Počkejte, a já jako rozhodčí pak vyřešenu dvě cibule. Pomalinku. Ne, tady ještě. A ještě nás čekal tam malá. Já budu nejslabší článek, já se poblíhu hned. Já už jsem blíhu. Ukaž Ládě, máš ještě popáš? Sněc to, jo? Potle. Já bych stoupnu. Mňam. Hej, dobrá. Já dětská trochu změníme pravidla, prostě kdo je ten tým, který mu zbyde míň. Jo, protože to fakt jako je nechutný. Takže máme, kolik jsme času a můžeme to dojít. Ten, kdo to zvládne, to může dojít. Jo, jako zatím víme. To je ta nová. To je nová. Jako, když se někdo rozhodne to dojíst, tak to můžeme dojíst. Jo, ale... Tím pádem bychom ještě potřebovali dojíst dvě. Já už nedám, já jsem si vzal největší. I Lucka něco vyplivla, Pavlík. Já už nedám. Ty jsi to snědl. Ale já jsem to všechno snědla. Ty jsi to snědl, Pepo? Tak, super. No, hele, a taky ten čas. Jo, půjď ten čas. A co, dáme si to za cibule? Na tomhle kraji. To jsou naše nedojedení cibule. A kdo to neduje? Já a... Já tady to asi teda dojedu. Naši se, šup, šup. Kdo chce přidat, může. Já to nedojím. Vládě, jsi skvělej, tu malinku. Šist, on brečí. Já jsem to stejně vyplývala, ale prosím vás, já se sešel mnou. Jeho ten nechci snědnout. Co to je? Já už nemám co jít. Takže to teče. Ne, on tam v hořišku. Aha. A. Pojď, Nadí, pojď. Jste to asi pár rok zvedlo. Vládě, jsi? Jo. No, dožvejkej, ukáž.
počkám. Skvělý. Co to dobrý? Dobrý, ukáž. Ještě tam mám. No mám a spoce, no mám mezi půlkama. Super. Pájo, jeď. Já nedělal, to si dám. Já si připravím, Láďo, jsi borec. Láďo, nebude ty. Chutná ti to? Jo. Jak to, že to jíš tak s klidem? To by to nevadí. To by to nevadí. Tak to doješ, dojdeš si tyhle dvě. Rád cibuli nejím, ale mě to nevadí jako. Jo. Ale to je pro tebe. To nechá. No počkej, ono to přijde, mě to taky za začátek. Kolik to je to jako? Tak ty se úplně počíš. Že to pálilo, to poškojí závětlo. Tak to ti nezávidím, já měl malou. Já byl normální, ale pálila byla na to šesty. Mě to chutná, já to začnu asi jíst normálně. Pája, dobrý. Pěkná. To bych hrál jen. To fakt jíš? To chutná. Mě taky. Ne, pálí, těžký. Jo, úplně tlej tlačí, já si se to paní vyzvracím, takže mě to našlo. Pája, dobrý. No, ale na to se nemůžu dívat. Postav se mezi nás, prosím tě, já se na to chci dívat. Hele, někdo z vás ještě tady ty dvě cibule? A nebo po sobě si to dojeste? Tak jsme si řekli, že to musíme dojít všechno, jo? Ne. Pokud chcete, jako já vás nemůžu znutit. No tak mě to přesvědle. Já tady to dojít. Jo, tak takže máš někdo pokusit. Pájo, dobrý, drž to. Tak, drž to, nic se neděje. Je to dobrý, je to zdravý. Lidi dřív byli šťastní, že něco. Tady nebyla ještě ani jedna schoda. A nebude. Nedám. Tak my máme dvě cibule nedojedené. Takže tady jsou dvě nedojedené cibule. Úplně v pohodě. My nemáme váhu, že? Ještě to váhu. Máme váhu. Máme váhu, takže to zvážíme, no. Ale oni nemají nic, oni všechno dojedou. Nemají. A ještě Mirka má celou. Mirka má ještě celou. Tak to smíš, ne? To tak to můžete ještě dojít, jestli ne? My už nechceme jíst. A já mám tady... Ale nechceš to dojet po někým? Já jsem se rád na to nedám. Ne, nemusíš. Nemusíš, já jsem rozhodčím. Pojď. Já to nedám, já jsem měl... To by pojď, to by to nic nedělá. Ale to vaše mohlo být jako, to hecnout. Pojď, teď to dojít. Hecni to. Nebude mě po někom ještě kousat, ale když se podlil. Mám, jo, a po mně můžeš. Tomáš, včera jsem ti posílala. Ne, o to nejde, ale... Nedáváš? Ale já jsem fakt rád, že jsem to důstojně sněd. Já ti to omeju. A kolik ti zůstalo? Teď jste jedno, jestli vyhrajeme prohrájeme. Ale já bych to vyhrál. Dost, no. Tak to vyhraj, ale za sebe, tak to sněž ty. Já taky ne. Super, skvělý, tady ještě jedna. Vlado, nechceš pomoct svýmu týmu? Tady ještě kousek. Hele, ono to normálně pálí ještě jednou tolik, když si to dáš tak do pusy. To mě nevadí, ale to vadí divně. Čím jistě ten tým vyhraje? Ještě Mirka jí a... A teď nemůžeš jíst, já bych měl. Ještě, že jsem se... Když to srčíš do té pusy po druhý, po nějaký době. Tak je to strašný. Tak to pálí ještě víc, jako svět. Jsíš to svět. Pravidla jsem musel jít. Takhle nešlo. Už víš, jaká bude příští soutěž? Ne. Soutěž ve francouzském dýmání. Wow! Ale jo, já si vyčistím, že by.
Už víte, jaká bude příští soutěž? Já si vyčistím. Francouzské líbání. Kdo to vydrží? Máme na zelený jablka nebo červený jablka? Znala, jestli se přidáš, Vlado. Jo, já bych šel s Evou. Já jízdám, Vlado. Takže příští soutěž je ve francouzském líbání, tak jsem říkal, že půjdu s tebou. Jo, já dám ještě čas. Já jim, jo? Jo, ale jako, já bych to asi nedala jako jedno, samozřejmě ne za hodinu, ale... Jde o to, co jsi Tak jaký to bylo, dáš si ještě jednu. A tam ještě kousek. Já jsem přišla do systému. To zničí veškerý bakterie, tak je to dobrý. Nebudeš to kousat. Vlastně pořádně tě to protáhne. Ne, to je hrůzný. Počkej, já jedu, jo? Počkej, jo. No. Já jedu to. Tady je Eva tečkom, tady Lucie. Dali jsme vody, prosím. Nevím, jak se nemám připouštět tu chuť. Ne, to je ještě do dalšího, já ji budu posávat. To je hrozný. Já to prostě chci jít hrát. No, dobrý. Romče, tady ještě kousek cibule. Já jim teď, já... Po tobě, na kraji. Já tam byla myslet, že to má je. Když tak máš kýbl. Tak pojď! Tomáši, kde seš? Nešvindlovat, žádný házení na zem. Když to smíš, tak já tady tu vezmu celku a prostě jí spolknu. Dáme to je taky vaše ještě, ta cibule? Jo. Dobrý. Pojď. Klidu. No, já. Dobrý. Ne, musíme postupně. Postupně, nesmíš zaraz. To mořský vy tady takhle nahoře. Pojď. Pájo, drž to. Super. Pájo, to děláš? Jsme ženský, my musíme přežít všechno. Jo. To ještě u vás nejedlo. Ještě jim. To je jedno, já si to dám taky na dvakrát. Holky, takový drsnečky. Klidně, až to dojíš, tak... Vlado, kousneš taky ještě jednou, pak. Každý kousnem jednou, kousneš ještě jednou? Já jsem si teď vyčistil. Já jsem měl takhle velkou cibuli, sníš ten kousíček. Nejsem ten kýbl, já jsi odpočinula, ne, tak to dáš. Já jsem si dělal, že si zuby, ale... Jsou maniký kousek, to vyhraje. Fakt, já jsem si jedl takovouhle velkou. Já to nekoušu. A tak já jsem taky jako, to už potom nešlo. Holky, tak já nevím, jestli to mám udělat na čas nebo ne. Jako, pak mě to nahání. Ne, to bude dřív, tak jako jo, protože tam nic nemá žádný zbytky, že jo. Ale na zemi máš Luci, ještě to musíš pozbírat. Já i to se země se sbírá, ona to sní. To nemusí snad je ze země, ne? Tak to švindlu. Tak nemusíš. Jsme tady včera vytvírali. 4-5 drobků, no. Ale oni, já to za chvíli vyhodím, jo, já mám v sobě strašně moc vody. To je máš ještě. To zvládneš z té země, tady jsme včera vytírali. Ty vole, chlupiny, jistě vodu. Ty vole, ještě ze země, vole. No tak jsme pankáči, ne? To je pankerka. A jo, vlastně. Pojď. Jedem. No. V klidu, hlavně v klidu. To zase publi, já to vím. Dobře ty. Ale to je normálně dobrý, jako tady to. Já si to dám teda bez vody, ale... Nechci žít, Mirka? Dobře ty jedeš, dobře ty. Miri, pojď do toho. Slova. Za ní to můžete za ní. Dobře ty. Tak, Zenko, koukni. Dobrý. Romano, to dáš ten kousek. Až dojí, no. Super. Já tohle jedině, ale říkám, za chvíli to půjde ven, protože vám se zdraví, budu zdravá. Tak 3 litry vody. Nesmíš na to myslet, ale smíš dýchat. Můžeš. Teď se mi to tady švihlo. Tak sedíš švihat ode mě, vole. Nechceš? Dětka, já jsem to dostačí, jenom aby se to všichni věděli. Počkej, až dojí Romana. Už dojedla. Počkejte. Už to budu mít. Ale já jsem rozhodčí, jo? Ne, zapij to. Zapij to, je to. Chtěla bych říct, že je to remíza, protože to nebylo úplně podle těch pravidel, jak to mělo být podle papíru a všichni si zaslouží to, jakože vyhráli, protože to je masakr. Já taky nesouhlasím. Já nesouhlasím. Já jsem tady, abych vyhrála. Dobře, ale dívej se, Romana vracela. 3 lidi, jsme si vzali cibuli. Ano. 3 lidi, jsme si vzali cibuli. Hele,
Já jsem si celou, a ještě jsme dojedli tady nějaký kusy na koní. Jo, a já jsem prostě to do sebe naházela. Ale tak se domluvíme, tak se domluvíme. Já jsem se třeba na půjde tak až potom. Já nesouhlasím s tím. Já abych vyhrála. Ale někdo přijel, někdo nechýl, někdo zajídal, někdo nezajídal. Ticho, ticho. Takže ticho. Ticho, dopis. Vyvolení. Doufáme, že jste udělali něco pro své zdraví. Na další kolo bude cibulí mnohem víc. V zásobovací místnosti máte zbytek objednaných cibulí, které si rozdělte na polovinu. Po zazvonění gongu začnou oba týmy najednou loupat. Jo. Tým, který bude mít oloupáno nejdříve, vyhrává, rozhodčí kontroluje. Jo. Kdo pak bulí na cibuli? Rovně to dopadí, ale hrozně. Já nechci, aby vyhrali. Ale uděláme to, že dva budeme to je prostě masakr, všichni to nevíš, co ty jsi řekla. Chceš vyhrát s města? No tak se vyhrát, no. Jako jedno, ale... Nebo já nevím, jak to rozhodne, boss. Ale všichni se snaží vyhrát, už to... Ale já bych to řekla, ani bych jsme vyhráli nejedla. Já nevím, Manero. Já tohle nejedla rozhodnu, kdo vyhrát. Já nevím, já bych to... Já to rozdělím. Nebo rozhodčí mě rozdělovat. Rozhodčí. Rozhodčí, pojď rozdělit si bolem na dvě půlky. Je každá jinak velká. Ale rozděluje mi vybírám. No rozděl to na to, tak tady tady ještě chybí, ne? Je každá jiná. No tak vidíš, no tak dej ty velké k sobě a dej ty malé k sobě. A potom to rozděl. A potom to rozděl. Není. Není to jedno. Fuj. Velké k sobě, malé k sobě. Víš co? Já mám taká plný břicho vody a v tom teď poskáče ta cibule. Já čekám, kdy to... A můžeme jako k tomu mít nože, jo? No, jinak to nejde. Možná bychom tam mohli odkusovat zubama, pak hloubat. Dobrá. No. Já už cibuli do huby nevemu, jak je živo. Přemýšlím, že by se udělala cibulačka. Ale kdo si dá cibulačku pak odpoledne? Zbyde hodně cibule. Já už kdyby jsi si dal? No, asi. Ale kdyby bylo by se mi navalo. Já ti udělám hned. Cibulačku by se si dala. Lidi, já vám přísahám, že jsem nevěděla, že si nic jednu cibule je taková makačka. Ne, ty to přes ten můj systém. Rozkousat v prstech, dát a zapít vodou, vůbec nic. Já nemám odhad. Nebude fakt, nebude fakt rychlejší, jako když... Vy si to roztrájáš jak prášek, když polikáš. Když vezmeš cibuli, odřídneš jednu stranu, odřídneš druhou, pošleš jim to, nejde doma se jakoby strhneš a oni už to jenom rozlesou. Nestihne to tak, když jsou některý hodně. Já si připomínám, že brambor, jim to trvalo 3,5 hodiny. Samozřejmě, že logicky je to nejrychlejší, no. Že vlastně, když jeden udělá tak, ty uděláš tamto, tak ty třeba. Tak jak to říká on? Pojďte mi to někdo zkontrolovat. Jeden děláš pičku, prosím tě, my budeme dva, který budeme brát cibule. Odřízneme jednu, odřízneme druhou stranu, pošleme to vám. Vy to okamžitě rozloupnete. Spíš mám pocit, že oni jak škrabali brambory, že my budeme v tomhle rychlejší. Jo. To rozkrojují oni a my to budeme stahovat. Jo. Ne, to pak vezmeš. Máš to hrozně pomalý při škrabání. Ne. Dobrý, OK. Já se přiznám. A Romana, ty nejdeš s náma. Romana musí taky. Jedna cibule už byla. Není lepší, tady má zoubčí, to je rychlej. No dík, já vím, ale že tam ležíš. Počkej, 25. A čím ti tebe šlo upadat? Rukama? Já rukama. Jo. Ne, víš co? Ty cibule vezmeš, ukrojíš nejřív. Tuhle ten ořešek. Ukrojíš a jako ukrojíš, tak utrhneš. Tak ono se dí kus slupky ulupne. Jo, jo, jo. Vezmeš z druhé strany, uřízneš zase a já pak vezmu to. A udělá to. Jak se domluvíme, budou se řizovat špičku a patku. Jo, jo. Tak pojď, ale musíme si je posadit vedle sebe. Pojďte se rosto. Ne, pojď pojď sem. Dejte to se. Dejte je k nám. Dík k němu. Hele, seď, kde seděla Lucka. Ne. Nech jí tam sedět. Jeden nadě tady vedle mě, který bude dělat špičku toho. Kápeš? My budeme, hele, Luci. Dobrý, prosím tě, volomíš, volozdneš, podáš. Jo? Co děláš? No dáme si to, ne? Jako... My to budeme posílat takhle vám? A to je dlouhý zbytečně. Jo, jo. 19 let dělám v kuchyni, protože kdybych nemohla rozkrávat cibuli, to by bylo... Dobrý, tak jo, tak jedem. Tak pošli ti náladě cibule, půjde. Cibuli na stůl. Já budu nože, cibule na stůl. Nůž si ven. Já pojedu, my jsme domluveni. My jsme domluveni. Zdržování, podávání. Ale dneska mohli byste poslouchat hlavně. Prosím tě mu.
Já se domluvte, ne? Jsme domluvený. Jsme domluvený. 25 a 25. Dobrý. Loupej, prosím, jděte. Tak to ustartuj. Takže nože na stůl, ruce nahoru, ať je to spravedlivý. No, startuj to, Zdeničko. Ruce nahoru. Ano, jo. Ruce nahoru. Ruce nahoru. 3, 2, 1, teď. A tak, aby nebyly velký zbytky těch cibulí, jo? Protože ta cibula se potom použije. No, to jsou ty dobrý, to jsou ty nový, jakže. Neodkraujeme moc. Tak jako. A to, až to odřežeme, tak ti pomůžu. A to máme zase sněst? Jo, všechny je sněst. Ty, a jenom ty. Čím víc ukrojíte ty špičky, tím hůř se to pak loupe. To je strašně moc. Protože se to loupe. Už brečím. Tak. Ještě loupejte, hlavně všechno. Co asi děláme? Takhle se loupe cibule, že se vlastně skrojí a ta špička vlastně ti načne celou slupku. Tak říkáš. Jo, a ne že se ukrojí ty vršky, které jsou důležité při loupání. Ještě jedna. Dělej, dej mi to, loupej další. Tady byla. No ti říkám tak, loupej další. Jaká je? Dělej. Pojďte. Hotovo. Kde jsme? Dělej ještě poslední. Pojď, dělej. Jedem všichni. Hotovo, ne? Hotovo. Hotovo? 25. Ale já nemůžu. Já nevím. Pozor. Dobře vy. Když by se s tenhle dokrali, tak asi se ruci bůl. On má tři, ty máš jednu ruce. Mám tři čtvrtá. Jo, a nejsme vyučený kuchaři. Já nic nevidím. Ne, my jsme měli dobrý systém. No, ještě akorát vyskytovat cibule, vždycky ta špička, jenom ne vždycky jaký kousek, vidíš. A potom se tam udělá takový zobáč a pak to jde rychle. To se nedá, tyjo. Kluci lidi to dělají zlem a pak jsou si taky dělat. To mi chce brečet. Takže dva důle. Dobře si vybral. No, já jsem na tím nepřemýšlel. Koho si vybral? Ale dejte ten blítkovej kýbl někam. Tak ty jsi nevěděl, co dostaneš. No a ne. Sluníčko! Na tebe neštipu oči. Trošičku. Jak jsi to řekla, jak jsi Ej, kámo, a mám okolo ruku, bo si umila. Tak máš takové dobrý, že je cibule naloupaná, takže už nemusíš loupat. Přesně tak. Černý. Vladolet. Ne, to není, ty máš tady svoje ty ovečky. Co? Ovečky. Kde jsou moje ovečky? V druhém týmu. Černý tým. Černý tým byl rychlejší. Kurá. Vyhrál. Víte, co bude na oběd? Cibulačka. Cibulačka a... To se pobrý. A cibulový guláš. No. Ne, máš dobrý na tiskoviny, to je dobrý. Jo, super. To je hnus. Cibulačku pečená, počkej, cibule po židovsku. To je cibule česnek. A zpětně mám představit, že bych ještě cibule někde jedná. Co dělá? Ale já si vzpomínám, že cibule. Tady je strašně cítí ta cibule. Normálně chroupali cibuli a chutnalo jim to. Babička s dědou to jedli. To jo. Proto mě to nepřišlo tak divný. Jako. Já jsem to normálně... To jo, ale ono, když jí máš nic jako rychle. Víš co, oni můžou chroupat. To zvládá, když jsem ho viděl. Další. Další úkol! Já nevím, co jste tady tak vyváděli. Ale já bych tu cibuli... Ne, na kraje. Mě to nechutnalo, ale vlastně jsem to úplně normálně. Normální cibule chutná, že? Další. Jeden člověk chybí. Kde je Evča? Eva! Na záchodě. Na záchodě. Už kadí cibuli. Jo. Ale tady to ještě štífe, ale. Štífe, no. Budeme čůrat, tak to bude blbý. Bude to mít tady v ložnici. A mě se nesmí nikdo spotit.
Večer. Každý bude cítit ráno. No. Já znám jednu korejskou jídlo, kde se dává cibule. Hele, počkej, večer. Na židovský to byl cibuláky. Hodně používá cibule. Kuřecí maso. Miru? Jo, ne, já se ještě víc vám. Miru? Tak to byl cibulák, jak svině. Já ji nevidím. Mirka a Pavlína. Pavlína je tady. Miru, kde je? Kde je Pavlína? Měli si stízu. Tak či. Slyšíš? Já mě... Neslyší. Miru, Miru, pojď sem, prosím. Aspoň do dveří. Takže vyvolení, jelikož máte dost cibule, rozhodčí Zdeňka vám nyní připraví k obědu cibulačku. Všichni ostatní mají zákaz vstupu do kuchyně a lednice, můžou jí pouze radit. Tak já jsem si říkal, že bude cibulačka, to už mě logicky rozhodl. To se vyhodí, chápete? Ale cibule, neboj se toho, protože cibulačka je dobrá. Ona je výborná. Vlastně cibule se mění, že jo, buď hořkne. A nebo je vlastně já jsem cibulačku nikdy nevěřila. Ale tady o to, že budeme zdraví. To ti můžu, nemůžu ti říct. Já jsem nevěřila. Ale to je kvůli tobě. Ale to jsi spala do 11. Nesmí ostatní radit. Nesmí radit, víš? Nesmí nikdo. Všichni ostatní mají zákaz vstupu do kuchyně a lednice a můžou jí pouze radit. Dobře, můžu ti poradit? Já potřebuji prkínka akorát. Můžu si dalej kolu? Normální nebo? Prosím tě, já bych si dal rohlík s marmeládou. Máš sklenici? Evi, máš sklenici? No, tady jsem měla, ale nevím, že to je. Dej nám sem asi rovnou celou kolu. Můžu na to nemluvit? Mhm. Ale rozpálíš si tuk v kastrolu olej. Najemno. Cibuli na Vídeň, víš, jak se krájí na Vídeň? Rozpůlíš cibuli jakoby tak? Na půlku, takhle. Pak tu půlku dáš a na Vídeň je takhle. To znamená, aby bys měla měsíčky. Já ti to ukážu. Na prkínko, dejte prkínko jedno. Cibulačka je jedna z nejjednodušších polívek. Čím jednodušší tě... Přesně to trochu opláchni, ono je to od těch šlupek. No to opláchni. Tady hladovnější tam ještě jako cibule. Ale stejně mám tady nůž. Nůž. Jo, počkej, mám. Ten, no. Jak to krásně zvoní, kam dám. Já jsem zvonila někde. Nebo to je jedno. Tohle? Rozkroj, neřízni se. Fajn. A tohle je na Vídeň, tam takhle, tohle je na Vídeň. Měsíčka. A tak jo? Poradně ti, lepší se ti krájí, můžu ti to ukázat? No, můžeš říkat. No. Ale dávej pozor na prostě, někdy, když si dáš takhle nechty. A nemusí to být přesně rovně, podnoha. A když jdeš ještě na to, to jde. Jo? Sluníčko! Spálíš tu? Na 9, potom tam hodíš veškerou. Prvně si prostě naloupit, teda nakrájit ty cibuli. Jak si rozpálíš tu, a hodíš tam trošku pár zrníček kmínu. A to jsem snědla jenom takový kousek. On začne praskat ten kmín, pak tam flákneš to nakrájit tam cibuli. No, mě pořád na to restuješ tomu, tak to má trochu barvy. To znamená tak jakoby trošku do karamelových hrstínek, aby měla barvu. Potom ti pak se zalije. Ona je ještě cibulačka, která se dělá, uděláme jak vyvat, že by to zabilo. Fuj. A může se do toho hodit. Proč si to neuklidí, vole, je prasátka. Dále až po druhý. Poprvé jsem myslela, že se po... Já nevím, já se ptám? Jo, může. Tak počkej, tak to vyhrnu se. Ono jedno je zase. No, hlavně já. Čaj s mlíkem, jogurtový nápoj, vánočku a na to cibuli. Já nevím, jestli se dřív poseru nebo pobleju. No, já taky ne, ale to nevím, jak tam mohlo to, jak jsme to pak zalili tím litrem vody. Jo. Ty jsi to polikala statečně, jako. Jak prášky. Ale prostě bylo to nefér, prostě, že to člověk zapíjel, jako. Jo. Víš co, když děláš takovýhle věci jako jídlo na rychlost, jo, tak se to, myslím si, jako nezapíjí, ne? To bylo to nefér, no, protože jste měli samý silný chlapy a my jsme měli jenom mě. Jo, samý silný chlapy. A Evu. No. Kdo jsem dal to židli? Seď, to je jedno. Hele, Láďo. Já mám rád taky cibulačku. Prosím tě zajít za Evou, jestli by mi nepočala. Ta cibulačka není hrozná, ona by nasládla, takže to ti už nepřijde potom.
Hele. To bude věc. To bude věc. Ten bachor. Můj bachor? Můj bachor. Ježiši, já máš bachor, protože nemáš bříško ale letiště, ty jo. Já jsem si tady dala ještě tu, ten jogurtový nápoj, je mi trošku blbě. Jo, přinese jí asi. Co buchty? Počkej, buchty? Ty fakt nemám. Já také. Koláče, ty mám. Těch máš spoustu a často. Co říká to modle? Prosím mě, tomu se říká, pekáč buchet, ale otočený dnem. Já jsem vám chtěla říct, že jsem ležela v posteli a už jsem se jako probouzela, jo. A Láďa to nevěděla, já myslela, že spí. Takže Láďa už začala. Děkuju. Jo, tak je zavří a tam nemáme cibuli. Jo. No ona tam bude stejně. Tam trénoval po tej postoje. Ne, ona jako nemá cibulačku a tam nemáme výpady cibule. Bo dneska, ráno. Jo, poblíju tě už. Jestli bude chodit proti mně. Jo, takže teď ti je ta šepice. Normálně. No. Miro taky, jo, dokolik bude z nás do ložnice zavřít, jo, no to z té cibule budeme mít něčem hey, povlečení. Já vám ukážu na nějakou hlavu, to můžu trénat, já bych to už chtěla dát. Počkej. Já když jsem si kupoval čepice, zavřete si taky do ložnice, to tam budete mít v peřinách. No, to já taky, no. A nebo jako s gumou, no. No já vím, já prostě... flexi ten. Ne, flexi. No, to jsou flexi a pak máš normálně ty bopový. No. S těma nevím, jak šel tam. Tak jsem si koupil čepici. A to bylo vždycky, puč mi. A vzala si nějaká buchta na hlavu a dělala. A taky jsi mi točila na hlavě. Hrozný, já mám hlavu a kámen na zemi. Já bych to zapla teda ještě mnohem víc, no, že já tam nevidím. Ty říkám, mojí hlavou dřív zatěžkávali zelí, víš, když ho dávali do sudu. Tak hodně, tak to jsi si dala prašek, rozzenila jsem si dvě. Ani nevydrží úkole kouřit. Jak to? No tak vidím, kdo má dává. Jako šluky? Pusou. Ne. Pusou. Jo. Nemus prostě Pavlí. Aspoň si to oddřepu jako já. No, Pavlínka už má dneska tak 150. Mm-hmm. Ale ty uděláš, Páťo. Já jsem se zasekla na 190. Pavlínko? No. Já bych řekl, že nějaký 230. Já bych taky řekla, no. Ne, přes 200 určitě. Jo, já jsem se na 180 jsem se zasekla. Aha. Uj. Tak dáme 200 zatím. No. Nemůže, protože to fakt vypadá hrozně blbě. Ona má bacilí, ona je nemocná. Fakt ne. Ty hlavně kouřit nemáš. Ale však my kouříme jinak. No právě. Tak kouřit nechci. No. 10. Vždycky mě za dnory a... Já nevím, kde rozečínal, ale to jsme měli učovat. Jo? Aha, to je silný. Co? No, jestli to může dělat, to, co dělá. Já nikdy nevím, co chceš. Kdo mu dal ten trest? Do Láďa. Taky nechci zase kazit tvoje kouření. No a proč to, jako nezatrhneš? Ne, to nemusí. Láďa, já nevím. Jediný, co má, je zákaz kouření. No, zákaz kouření. Mně, kdybyste dali zákaz kouření, tak já tady umřu. Tak ty už pohám druhý den pozdech. A co jsi říkala před chvílí? No to nebude zákaz, to bude svobodná vůle a já se budu to sebe nosit cigaretu a zapalovat. Víš, a budu si říkat, že si můžu zapálit. Pak si to pěkně. Ne, ale opravdu, já taky, já když jsem to chtěla přestat, tak když jsem je u sebe neměla, tak se to nebylo. Už někdy tak nekouřila? No tak jako, když máš nějakou partnera, tak si tak předáváš věci a děláš blbosti. Já jsem to ani s partnerkou nikdy nedělal. A takové blbosti, že? A prostě takhle spolu jíte a mlaskáte. A ale ještě jsem nekouřil společně. To ještě nebyla taková bída. A šlehačku si vzal z těla? Ještě ne, ne. To si nikdy nedělal. Nedělám takové prasárny, proč? Nemáš šlehačku a... A já nejím šlehačku. A nebo cokoliv jiného. Ani nic jiného. Jste si nikdy tak nemazali, ani ledem jste si nemazali ne. Potom? Po... Ne. Vy si ledem já mám rád sex tak, jak je. No právě, že ty experimenty jsou krásné. Já to mám rád i bez těle těch hovadin. Já mám taky rád, ale jsem tam ten experiment je dobrý. To je síla, fuj. Já to nešlukuju s vámi, kvůli to tak si šlukni, teďka já si odpočnu. To je síla. Já už nechci kouřit. Radši ne. Já jdu uklízet. Jo. Ale díky moc. Nemáš za co.
Já jdu klízet. No. Zdení, tak... To nikdo neví, já o takových věcech nemluvím. Jo, to je vaše věc, ty mě furt neznáš, já o takových věcech vůbec nemluvím. Co se toho týče. Za prvé všichni spali a za druhé to je vaše věc. Dobrý. Tak vidí pak jenom diváci, rozumíš, to není pro nás, to je pro diváky. Takže to budou chtít vidět, tak si to přetočí. My se neměli šanci, my se neměli, můžu ti ho na chvíličku ukrást, ať mi to dořekne a nežadlíš na mě. My pak sedíme od sebe, jako pojď, Mirečko. Jestli ti to nevadí, jestli ti to chce, jestli ti nechce, tak to toleruju, protože já jsem, jestli jsi chtěla, ať mi to jenom dovysvětlíš, víš. No to štípe i mě. A to je dobrý si nechat tu cibuli, ono to pěkně vydezinfikuje ústa. Že to dobrý si to nechat v ústech chvílu, ono ti to vydezinfikuje ústa. Jazyk, všechno na jazyku. Když nečistíš jazyk, když si čistíš zuby, tak ta cibule ti vlastně i spodek jazyka všechno. Já taky, no. A víš, kde je nejvíc pod jazykem, je nejvíc těch bakterií. No. No, tak o tom nemluv. Pěkně blbě. Pšt. Ach jo, ať svítí, to je teplíčko, když svítí. Jo. Já potřebuju niky. A kolištičky. Tak vy ve deku ještě, prosím. Děkuji, jo, Láďo, děkuji. Já jsem se tak do tři čtvrtě snažil vždycky celou hrozně rozkousat. A pak ten zbytek už se mnou... Já už o to nechci bavit. Já to cítím v žaludku a já se bavím, že půjde... Pojď se o tom bavit. Ne. Co? Já, pak se mi líbil ten systém s tou vodou. Ty jsi nedala? Hele, ten systém to bylo jak zapíjení velkých tablet. Prostě jsi to roztrhala v ruce, hodila a zapila jako prášky. No a teď si ven, kdybys to nezapíjel. No tak to nedám. Ať omylem. Já jsem to taky nezapíjel, ty jsi to taky nezapíjel, ne? Ne, já jsem si jet jeden a čtvrt, no, tak... Je. No, už zase svítí. Jo, jo. Ale jako cítím i v žaludku, jako dost. Já taky právě. Mně už se to uklidnilo. Hele, mně se to zastavilo v krku dvakrát. Voda je hrozně těžká na žaludek, tudíž je kala těžká. Poslouchej, mně se to zastavilo, když jsem si jako to hodně nad tím myslel, hodně nad tím jako přemýšlel, tak se mi zastavila. A pak ta poslední, že jsem to jako si dal, jsem kousnul asi dvakrát a chtěl jsem to spolknout a zůstalo mi to tady. Ty kráso, já jak jsem to, jo, mě to šlo hned nahoru a to má. Fakt jako jste dobrý, a i ten Niky s tou Evou, jako to je fakt klobouk dolů, jako. Fakt. Tak kde je? Tam šla Mirka. Nevím. Kde je to sluníčko? No už zase zalezlo. Hele, vidíš, že tady ten velký mrak přeleze a bude další 10 minut svítit. Dobře. Má být hezky, druhá polovina září. Kdo to říkal? Ty omylem, ale to jako nemyslím, že je to něco špatného zvenku. No tak mě přikrej, no Ládíku. Ne, to nemyslím. Jo, to máš pro ženu, jo? Pro sebe. Láďo, a prosím tě, donesu bys je taky. A prosím tě. Díky.
Pojď sem. Jo? No, nejsiš na tom moc slivochu. Já to budu krkat ještě v noci, tu cibuli. Hlavně ji budeme všichni potit. Jo. Hlavně budeme za chvilku lítat nad vilu. Já jsem je... By mohlo Pavle uškodit tady tohle. Ale to Pavlína ví, ale jako však samozřejmě to je provokace prvního stupně, protože samozřejmě se blíží duel. Že dneska čtvrtek. Že dneska je čtvrtek, no. Že jo, to je prostě on. Ona si chce vzít. Já jsem... Ne, že chce, to jsem neřekla. Ne, já to vím, všichni si to myslíme, chápeš to? Já si zase myslím něco jiného. Jsou tři lidi, které by si vzala. Jsou tři lidi, to vím já. To já vím asi koho, asi na 99% vím koho, ale já jsem říkal, že tohle si musí rozhodnout každý sám, ale... Jako protože... Ale znemožňovat... Víš, co to jde... No neuhlídala se, no, jenže to nejde. To tak je pokaže, vždycky bude, potom třeba se stane jeden den a zase bude někdo jiný špatný, rozumíš? Já taky čekám třeba na ty palce a taky se na to člověk nedokáže nějak připravit. Taky mi to třeba bude líto, protože odsud nechci odejít, protože už jsem si tady zvykla. Jo, cítím se tady dobře najednou, já se tady cítím dobře, mě tady teďko nic nechybí. Jsem se cítil taky dobře, ještě když mu odejde, tak já bych byl nejšťastnější člověk tady. Jo, a prostě ty palce se blíží a jednou je budeme muset my všichni dát všem, jednou na to přijde. Rozumíš? A to je jedno, jestli to přijde dřív nebo později. A teď jo, to já, jako to prostě to bude. Neřeším. A ten lepší se prostě vrátí, jo, rozumíš? No, jo. Ale jak mám ráda Zdenku, jo, rozumíš, já mám každého ráda za někoho jinak. Jo, jako a jsem si všimla, že už prostě, nevím, jako už, já už se tak vytočit nenechám, jak předtím, jo. Jako prostě jsem... chápeš. Já mám nepřekonatelný odpor k němu. Tak. Nepřekonatelný odpor. To je prostě, ty jsi dneska taková a ty nikdy nepochopíš mě, protože ti neudělal to, co udělal mě. A kdykoliv on má možnost, tak prostě reje a je zlej. Kdy to mi udělal do schizofreniku, víš, co mi udělal Tomáš. No, ale právě tak, ty kdyby ti nadával do prasat. On obracel Martina proti mně, já to vím, že Martina obracel proti mě. A já tě právě nechápu, já bych tohle moje... Ten Martin by se se mnou bavil úplně jinak, že neby toho Tomase, já to všecko vím. A protože on ten Martin na jednu stranu chtěl být se mnou bavit, chtěl se mnou kamarádit, rozumíš? Ale na druhou stranu zase byl ovlivněný Tomasem vždycky. To, ale já to vidím. Že já prostě v životě, ale to je, to ti nemám za zlý oka, ale já taková nikdy nebudu, jako seš ty. Ani nechci být jako nebudu, v životě. Já to vím, že tenhle ten člověk, který se s tebou tady teď baví, tak se s tebou baví jenom proto, že jsi jedna ten z mála, člověk, která se s ním baví. Ale jinak on by se s tebou nikdy nebavil. On by se s tebou nikdy nebavil. Nikdy. Já tě nechci samozvaný... proti němu to, ale já to prostě já vím, to je moje přesvědčení, já jsem o tom přesvědčená. A si jenom z tohohle důvodu... Lidma, jo, jako no právě, jenom... Tenhle má rád hlavně sám sebe. Já totiž se nenechávám ovlivnit lidma a u mě ten člověk skončí, když mi ublíží víckrát, nejenom jednou. No a já se ti právě snažím vysvětlit, že... Já mi ty šance prostě dávám, ale víš proč? Protože u mě je buď dlouhodobé kamarádství, já ty šance dávám a buď to člověk uvědomí, jaká jsem, že opravdu nejsem špatná, rozumíš? A když si to neuvědomí, to už je jeho boj. A u mě to, jak jsem těm lidem všechno cítila, jo, rozumíš, a ublížit jednou, po druhé, po třetí, po páté, po šesté, tak bohužel mám 10krát si nechám ublížit dvě tomu, rozumíš, ale potom, jak už je to po 11. nebo po kolikáté, a jak už se mi to úplně zasáhne, tak ten člověk u mě skončí ze dne na den. A tak, jak jsem pro něho něco dělala, tak pro něho nehnu ani prstem, ani, já možná se i bavím dokonce s těma lidma, protože musím, já to mám v té práci. Jo, já to mám v práci, já se prostě nemůžu tam rozhádat zůstat. A to je něco jiného. Já vím, ale prostě já nevím, jako jo, že třeba někdo řekne, že jsem nějaká herečka, ale v té práci taky musí být nějakým hercem. Protože mi někdo vadí, já si musím zajít za bar, poradovám si za barem, ale jdu zase zpátky a zase na toho člověka usněju. Zase se s ním bavím, ale už prostě je minus u těch lidí, že už potom k ním vůbec nic necítím. Rozumíš? Jak přestanu k tomu člověku něco cítit, tak už je konec. Už je mi ten člověk jedno. Už se za něho nepostavím, už neudělám pro něho tamto, co jsem dělala předtím. A tady tohle, já to beru jinak, každý jsme jiní v tady tomhle. On ve mně otevřel ty nejhorší pocity, co k němu mám. Já mám už takové představy, že ho vidím svázaného na posteli, že je svázaný řemenem ještě bokama, aby se nemohl, a že mu normálně tak zmrzkám zadek, že bych mu nejradši posypal solí a ještě pokapal citronem, aby ho to štípalo. Já nevím, já takové věci. Jo, až takhle. On ve mně normálně probouzí ty nejhorší vlastnosti. Že opravdu... Nikdy jsem, ani u toho Petra tenkrát, nikdy jsem... Já samozřejmě jsem nesnášel Petra.
Ale prostě tohle je typ člověka, který hledá, kde může bodnout, kde může šlápnout. Přesně, on přišel s tím, že na každého se něco mít, chce a já aby prostě nedovolím. Ho mohl to, chápeš? A to je úplně zvěrstvo. Včera, jak se vrátil, jak šel rozšlápnul ten bánek, jak on chce, aby mě dostal a já mu to nedovolím. A toho štve. A já mu nedovolím. Aby si on myslel, a jak on prostě... chce na mě nějakou špínu mít, víš, aby do mě mohl rejpnout. Ne. A jak prostě on přijde a tohle to udělal schválně. A jak prostě odešel. Já taky, Vládu, taky někdy vidím u tebe nějaké ty vlastnosti vůči mně, ale já to třeba Včera ten úkol, jak jsem no, ti říkal. No, ale to byl předevčírem ten úkol, ale tu jde spíš o tom, když si ti dva lidi o tom třeba promluví a ten člověk... Se, ale tohle prostě, taky, vy jste se počkej, Romčo, vy jste se pohádali, protože prostě... Byla nějaká situace. Ale tohle je prostě, to vychází z něj. On je takový člověk, on má takový charakter odporný a on nikdy jiný nebude. Já zase vím, já mám prostě i tak některé lidi, kteří se mnou tam pohádají a pak se ke mně vrací, tak se třeba ke mně vrací ten Vlado, jo? Že to člověk nějak překousne. Se bavila, protože to není, no. Ale to není to zásadní, to je normální. Právě, chápeš, to je normální hádka. Ale ne zákeřnosti, hrabání se v minulosti druhých lidí. To je prostě normální hádka, každý se hádá. Víš, jak je do mě jednoduchý se do něj strefovat? Víš jak? Takhle do něho můžu abodnout po každé. O morálce, o tom, co dělá, co má venku. Já nejsem, já sice to neposlouchám, ale já to vidím. Jak reaguje ten člověk. Včera mě ruply ty nervy. Já jsem se nekontroloval, ale prostě já jsem tak byl, pak jsem si to uvědomil, až jak jsem byl venku. Já jsem byl tak rád, že on to neslyšel, protože on by měl co do čeho do mě strefovat. A takhle, že to uslyší od někoho jiného, mě to jedno. Ale hlavně pak mi to došlo, až samozřejmě potom, jak jsem se vrátil aj z povědky, mi došlo, Ježíši, ještě, že on tam neseděl. Rozumíš? Protože on by takhle do mě střílel. Takhle. To je on... To je nejhorší, že já už nenávidím i to jeho jméno. Když mluví, on má posezený hlas tak, že jakoby... Já už tohle vnímám. Já zavřu dveře a já ho cítím. Rozumíš, co jsem říkal aj u té palcovačky? Mně už to bylo v tu chvíli jedno. To je prostě, já už ani nemůžu. Na to ani, ti říkám, na to neexistou slova. Mi Vlado vadí na tobě, já ti to teď řeknu upřímně, já to nebudu někde říkat za rohem, jo? No, já ti to řeknu třeba, co se týče mě to vadilo ohledně, jdeme tomu té Nikoli. Jo, protože ty nevíš proč, co třeba ta Nikča udělala to máme my dvě mezi sebou. To jsem do tebe chtěl rejpnout, no, to se přiznávám, chtěl jsem do tebe rejpnout. Ale já si to s tím člověkem si to vyříkám sama a nemám důvod to vyříkávat po televizi. Řekni ty to, ale prosím tě v televizi, no. Tady se stejně taky nekontroluješ, tak jak to. Ne, poslouchej, já jsem to vyříkala. Tam to včera, co bylo, já už jsem po tobě do tebe chtěl taky rejpnout pořádně. Já jsem prostě byl naštvaný za tamto. A já prostě nemám stáhnutý zadek z toho, že by dostala palce, z toho stáhnutý zadek nemám. Ale to zase mluvíš tamto, ale no. Já jsem prostě včera už mi ruply nervy a včera jsem do tebe bodnul, tak to je pravda. To já zase přiznám, když něco takového dělá. Udělal jsem to, ty palce bodnul. Připravuju, víš, ale na to se člověk nedá připravit. Na to se nedá připravit, ale je pravda, že to jsem do tebe bodnul. To a je pravda, že se na ně připravuju a že bych radši spíš ty palce chtěla mít za sebou, než na ně furt čekat. Ale vidíš to, tady se prostě ukazuje, že to prostě, tady ty hádky, to je normální. To jsou prostě normální hádky, i v běžném životě se normálně hádáš. Ale není to nic zásadního většinou nebo takhle, ale s ním to už není prostě hádka, že tamhle to udělal nebo dal vedle kousek židli. To je něco úplně jiného, chápeš? Já ale nevím, proč mám takovou povahu pořád se snažit nějak ty lidi stmelovat do rady. Právě a mě už prostě, já už se s ním stmelit prostě nechci. Já o to nemám zájem a mě vadí, když někdo za mnou chodí, mi něco říká, že to myslel takhle nebo takhle, mě to nezajímá, mě už to prostě nezajímá. Ne, já jsem se přišla zastavat, já jsem ti spíš jako přišla říct jako tohle, aby třeba ať Pavlinka vybuchne nebo něco, ať neříká ty prostě slova. Já vím, no, že to je ale to je těžký právě. To je špatně, to je špatně. Ona mu může vynadat, jo, ona může si říct cokoliv. Ale ona už ani nepůjde mu vynadat, chápeš? Já vím, že nepůjde, ona si může povynadat sama, ale prostě... Když to ze sebe taky nedostane... Víš sama, jak to bylo v té televizi, jak jsme říkali, jak byla vypípana nebo něco, jo, a jak potom musela udělat úkol, že musela potom zpívat, proč asi? Protože si ty lidi stěžovali, koho jsme tady dali, ale to je rukou nervy, to je těžký. Ona už to měla jednou, rozumíš tady tímhle, a už, a ona, já třeba, když třeba nadávám, já jí neřeknu tolik těch prostých slov za sebou. Jenom, že prostě jí teďkon, ona by to neudělala, ale prostě jí ruply nervy, protože ona mi říkala, když pak přišla, já jsem nevěděla vůbec, co se děje, já jí slyšela nadávat, říkám, co se děje.
A ona mi říkala, že se zbudila s hrozně dobrou náladou, že chtěla všem udělat snídaní, že měla hrozně dobrou náladu, že chtěla udělat, co dělám. No, já jsem to viděla. Jo, říkala mi, že tam šla... On zkazí náladu a to je, já už, co zase? Já už prostě co zase a už normálně totálně tě otráví. No a oni právě tak, jo, a o to je to horší, že když se jako zbudíš a jako, že měla lepší náladu, že se těšila, že se každého zeptá, co si dá, jo, že začala tam dělat právě ty snídaně. No a měla dobrou náladu, protože jsme tady byli my, ty se už pak spala. Tam byl Honza, no, oni se bavili, to se vysvětlovala Mirce, teda Pepa. Ježišmarja, proč mu furt říkám Honzo, no, všichni mu říkají. Ty jeho názory, ty, fuj. Ale já to tady nebudu jitřit, tady tyhle ty věci, to je zbytečný. Jo, já nechci... Tady tenhle to... má nějaký ten, já když si ho představím, jak on se furt vyjadřuje k našim praktikám a tyhle ty uchylácký praktiky a tyhle ty věci. Prosím, já když si ho představím, jak to dělá, tak se mi chce zvracet víc než ty cibule. Je to pravda? Je, nebo ne? Jo, a v novinách se o tom vůbec nepsalo. Ne. Nevadí, že jsem ti pod peřinou, Vlado? Ne, se zabal. No, tak to je masakr, ty brďo. Já nevím, a mě včera... Já ti to řeknu takhle, on když jim to, on je ještě navíc takový srab, že on to řekne jim. On to mně to neřekne. Víš, protože to, co se týká jich, tak co se týče té sexuality, to máme vlastně stejný v podstatě, trochu jinak, ale stejný. A to je jako kdyby tobě někdo řekl, že spíš jakoby s manželem a že seš prase v podstatě. Rozumíš víš, tomu? Jak se cítí, že seš prase, že seš zvrhlá, že seš to. To je naše věc, co děláme, to děláme za dveřma, to je naše věc. No. Mě nezajímá, co ona dělá, nebo co děláš ty. A on to tak vyloženě řekne, že jste prasata. On to, prosím tě, když jsi seděla tam, jak byla palcovačka, tam to ty, jak jsi byla v oběta, že, jsme uchylný, že máme zvrácet nějaký, něco no, takové uchylný nebo něco takového. Uchylka, on řekl uchylka. No to je jedno. Pro mě uchylka volí se počkej, v oběru. A tomu se říká jak tady tohle? Čemu? Venku jako takhle. Jak se tomu říká? Jako čemu? Čemu? No... To, co máte třeba vy, jako... To není uchylka, prostě, protože to není uchylka, chápeš? To není uchylka, to se prostě takhle narodí. Hele, chápeš, já ti něco vysvětlím. Do 63. roku to tak bylo považováno. Ne, ale počkej, tam je rozdíl, prostě, když někdo opravdu nějakou uchylku má, že třeba... Já jsem zamyslela geje. Počkej. Já jsem zamyslela geje. No ne, hele, poslouchej, jo, když je třeba někdo... Na boty třeba. Na boty. Na ženský, co mají vysoké lodičky. Tak poslouchej, to normální není. Nebo na kabelky. Ale to normální není, protože k ničemu nevede, není to prostě normální. Tak to uchylka je, ale to, že někdo na chlapi nebo na ženský, to je normální. To je normální. To je normální, protože s tím začne. To je normální, akorát prostě, že se to jakoby v tom mozku, jak to mám říct, prostě, to už není nic... Už v plodu. Už v plodu se to prostě vyvine jinak, ale je to vlastně normální, protože ty si třeba jakoby na chlapi. Tam se vyvíjí ty mužské a ženské hormony, tak, já jsem o tom četla. Je to normální, on je taky, on je na chlapi, ale furt na chlapi. To je normální, že je člověk na chlapi nebo na ženský, ale ne na nic jiného, na děti a takhle. To je uchylný, ale... Já jsem o tom četla, že ženská má v sobě v těhotenství nějak více těch hormonů, i když je to holčička, takže ona má v sobě vlastně za to si způsobem může jakoby matka, jako jo, jako nějak, protože ona má v sobě něco. No, nemůže za to nějak, nemůže jako za to úplně, protože to má v těle, ale za to nemůže, jako takhle má to v těle, rozumíš? Tohle bylo, co svět světem byl. To se dostane vlastně do toho plodu. Jako já se prostě bavím se všema lidma, jo, co jako jsem, takhle. Co jsem o tom a četl. A takový nebo makový, prostě my jsme lidi, jako pokud. Vlastně jako... my vlastně, jaký máme smysl, že vlastně jakoby neprodukuje, to je hrozný to takhle říct. Jako nedáváme další život dál, ale říká se, že prisnižujeme agresi ve společnosti. No ale to spíš jde o to, ne, že já říká, se třeba snažím. Já jsem četl názor takový, neznamená, že je to pravda. Že vlastně snižujeme agresi ve společnosti. No zatím to tak nevypadá. Ono se to říká. Těch studií je strašně moc, oni to do dneška neumí pořádně vysvětlit, proč. Jo, dívej se, jo, kdyby jsem třeba věděla. On je spousta těch. No, kdybych věděla to, co vím od Čeryška o Evě, taky bych po ní takhle neřvala, třeba. Chápeš, jo? To je to, že nikdo o sobě nic nevěděl, nikdo se neznal, ale tady, a že jsme do sebe jeli. I názory se tady měnějí prostě. To, že se mění. Ale protože to už potom chápeš, proč něj, to tak bylo. U něj a proč ho ten nezměním, protože on hraní si na hodného chlapce, stejně mu to nevyšlo. Mě prostě on nemůže oblbnout. Pro mě je, teď řeknu něco hnusného, pro mě je ten nejnižší. Když řeknu, to je ten nejnižší, to znamená, že on pro mě neznamená, on je míň než nic pro mě. Ale nejhorší je, že prostě tady s tou infekcí, jako je on, že on je jak infekce, on tady je a člověk
nemá tolik antibiotik na něj v sobě. A to já umím Romano hodně, jako vemu, vypustím, ale on. A to budou ty palcovačky, tak vy to já říkám. Ježíš, další týden navíc s ním. To je. Nejhorší je to, že se vlastně o takovým člověku bavím, co venku, jsem se vůbec o něm ani nebavil. Přesně. To je to nejhorší, víš co, protože ty taky to asi nemáš ve zvyku se o takových lidech bavit vůbec. Ale tady ti nic jiného nezbyde. Já pořád mám tu palcovačku před hlavou, měl jsem normálně takovou, a říkám, jak to řeknu. Já si myslím, že i hodně lidí se nechovají tak, jak se chovají, jako. To si myslím. Já si zase nemyslím. Myslím si, že tady je to extrémní prostředí, samozřejmě to tady víc vyvíjí, ale já jsem přesvědčen o tom, že já si myslím, že takový, jaký jsem tady, jsem i venku. Samozřejmě, že těch extrémů není tolik, že je to míň. Je méně, ale co mě znají lidi, tak vědí, jaký jsem a ty já si myslíš, že seš jiná tady? Já jsem to tady víc extrémnější, to je jasný. No, jsem víc uzavřenější určitě tady, než jsem venku. No, ale já jsem zase byla z začátku taková, že jsem byla přizítlivěla, jo. Hodně přizítlivěla, ale... Já si myslím, že taková, jaká seš tady, takže seš aj venku. Jsem taková i venku, jenže nebrečím kvůli každé hlouposti, chápeš? No to jo, no, no. Že to je extrém. No. Jako víš co, tady prostě člověk si sedne, já se pak za to i stydím, že jsem třeba brečela tak často. Jo. Třeba kdyby si člověk pobrečel třeba, já nevím, jednou za týden, tak je to o něčem jiném, než když sedět a brečet co 3 hodiny, jak to jsem tady měla, jako jo, když mi někdo něco řekl. No. Jo, já už jsem byla strašně to stavovačná, to bylo hrozné. Ale jako teď už jsem, ne že jiná, jsem stejná a už prostě, už, já nevím, mě se tady teďkom líbí, jo? Já už nemám důvod, já už vás beru jinak, že jsem vás brala předtím, víc jsem vás poznala. A... Tady je právě hrozný, že se tady vlastně ten vztah těch lidí prohlubuje, i když to, u mě je to tak, že to nesnáším chvíli to, pak zase jako... Prosím tě, máš tam za ní skočit? Taky. No. Za herečkou. Jo. Já to beru teďko, my a Mirko, my jsme byli 3 sourozenci a prostě každý se narodil s jinou povahou, jo. A moje mamka taky chodila, musela bránit silnějšího přeslavšího. Moje mamka taky musela chodit a bránit silnějšího přeslavšího, jo. Bracha mi třeba ublížoval. Buď tady, klidně tady. Jo, bracha mi třeba ublížoval. Klidně tady buď. A ne. Mamka si mi taky třeba zavolala a řekla mi, ty Romano, a on už je takový, narodil se s takovou povahou, je prostě více agresivnější než ty, prostě ho ber takový jako jí a nechoď a neprovokuj ho. A nedělej mu to a on ti neublíží, jo. A prostě nás prostě jako ty děcka musela stmelit, protože každý se narodil s jinou tou povahou, jo. Aby jsme se nebyli, nehádali, jo, tak prostě musela nám takhle chodit a domlouvat. Já to spíš možná beru jako jak, protože my si způsobem, když tady takhle bydlíme, jakoby nějakým způsobem jakoby rodina jsme, jo, takhle to beru. A to není, že bych ti chtěla přesvědčovat, aby ty se zbavila, s tom jsem, já nechci. Já tě chci jenom pochopit a chci pochopit, proč vadilo té Pavlíně, proč vadilo Pavlínce, rozumíš, jo, slovo lesba, jo, protože on řekl lesba, víš co. A ona to se prostě nevytočila. Že on to dělá schválně, on provokuje, chápeš to? Prostě ne, to jsem začal já, prosím tě. No. To začal, jak jsem říkal. To jsem začal já, vůbec jsem nevěděl, jako, že toho ne. Já jsem říkal, jako, proč mu vadí, že se prostě s váma líbala. No a ona to odpovídala, no. Ona to odpovídala. A on mi říká, mě nevadí, že se líbá s normální holkou nebo to, ale že s váma jakože prostě jste jakoby, že jo. No a já mu právě říkám. Já jsem se nepochopil, proč jste stejná, říkám, jako, no? Jste stejný jako ona, jako... No a proč mi nevadí se mnou? Protože to nepochopíš, prostě. No a on mi řekne, no protože ty nejsi, a říkám, a co, že jsem? Třeba jsem to nepřiznala, mu říkám. Jak to můžeš vědět? Taky ti ho můžu přebrat. Víš jak, jo, jako svým stylem. Protože asi vy to berete jako jiný líbání, víš? To je, vy to, oni tomu nerozumějí, tady to. Ne, já říkám, jako, že mě to přijde... Vy to berete jiný líbání. Ženy to jsou schopni pochopit. Vy máte strašný takový představy, že... Vlado, mě to nevadí. Ne, no mě taky ne. Mě to nevadí, já jsem jenom říkal, že je to stejná ženská, jako je stejná, jako je tady... Jako je to prostě, furt je to stejný. A já jsem na tom tady připravený. Jo, já taky. No. Jestli on v tom vidí prostě, že jí to vzruší, nebo... Nechápu, víš? Tak jako, kdyby mě to tak zrušilo, jako tak už se můžu jít rovnou zahrabat teda. Já asi budu na ženský, protože když se na něj podívám, tak už mě přestávají chlapy vůbec zajímat, jako no.
Víš, jenom já jsem prostě nepochopil to, jako... Ale ženská, když se tak podíváš. Ale víš co, protože on ne, prostě není chlap, on se za chlapa jenom považuje, ale když je to nějaký chlap, který má nějakou úroveň a jestli jistý sám sebou, tak mu to v životě vadit jo, nebude. Ale on je prostě na úrovni 17 let, kluka, ale na to přijdeš. On se jistě valit na baví, on chodí s 20 lety malokama. Jo, on je prostě nechá si tady vytetovat kastel, on je fakt normálně úroveň 17 letého kluka. A možná to tomu 17 lety může by to vadilo, ale chlap v jeho věku už by měl nějakou úroveň a měl by o sobě nějaký mínění, že by mu to jako vůbec nevadilo. Mirko. Jenomže on se lekne i červa, když by se k ním přiblížil, protože Mirko. Jako... No. Mirko, on vlastně jedno pozitivum se mu musí nechat. On tím, že se tady objevuje a že tady pořád je, tak on vlastně jak jdou kolem mě ty holky, tak mě začaly víc zajímat holky a on mě opravdu z toho asi vyléčí. Já jsem včera seděl. A říkal jsem mu, jako, myslíš si, jako, že se dá tady zamilovat? Kam myslíš si, že až vylezete ven, jako, že ta holka s tebou bude? Ne, prosím tě. To je úplně nesmysl. Nebude nás. A co ti na to říkáš? Protože venku máš úplně inačí podmínky. Co ti na to říkáš? Zpátky. A on řekl, no, že prostě buď bude, nebo nebude. No, to je normální. Jo, jenže víš co, jenže o tom může stát stát. Prostě i kvety. Ale já bych byl rád, že až odsaď vylezu, pak vyleze Vladko, já musím dostat k mojí mámě do Jiskova. No, nepředbíhej. Příběh začal u tebe. Ne, ale počkejte chvíličku. Koho paška? Můžete něco říct? Já chci něco říct. Můžu? Dívejte se, já jsem odsouzena za to, že jsem vdaná, ale já jsem odešla z krizi s manželem. Rozumíš, jako my se třeba i před třema rokama chtěli rozvádět. Rozumíš, jako já jsem odešla z krizi. Jo, rozumíš, jako my jsme spolu už ke konci skoro vůbec nemluvili. Jo, jako nějak a vůbec jsem si ho ani nevšimala, několikrát mi chtěl vyhodit a nic se nedivím. Jo, jako jo. A co jsem to chtěla říct. A teďkom si vemte, že třeba, protože manžel ví, jaké jsme to měli, jo. Takže vím, že třeba, ale kdybych měla super manželství, super vztah, tak by třeba nespala vedle toho Martina. Rozumíš, jako jo, a nebo se rovala bych mu nohy v noci, nebo neškrabala by ho, nebo něco. Každý se na to dívá jinak, ale dívej se, on má vztah, kde na něho holka čeká, která ho miluje. Rozumíš, ale... Ale nevíš ale zase, jestli ho miluje, nevíš, jak ale to tam mají venku. Nevím, ale ho to ten vztah to může stát, tady tohle, a Zdenka, já nevím, jestli s ním ta Zdenka bude. To, co mě třeba vůbec nezajímá. No, já vím, že to nezajímá, ale nevíš, jestli s ním potom ta holka bude, jestli mu to odpustí. Rozumíš? O to tu jde, protože... Si kazí něco, co má, no, to já nevím. Ale já si myslím, že je to naprosto zbytečný to řešit. No, asi tak. A mě to konkrétně, je jejich věc, no. Mě jeho život tak nezajímá, tak jak mě nezajímá jeho minulost, jeho budoucnost a ta přítomnost, bohužel tady je, tak to je. Ale jinak je mi to hluky. Ale mě na tom zajímá to, že mě pomasíruješ pěkně nohy a dělá mi to dobře. No, mě taky to včera fakt udělalo dobře ty záda. Ale tak strašně to pomohlo na tu levou nohu, mě to hodně pomohlo. Já rada masíruji, chci něco dělat a tady pracovat nemůžu. Holky mě masírovali pak po zbytku těla. Vařit nemůžu, klizet nemůžu. Všude. Co? Ty uličníku, on se nezná ten kluk. Tak já mám rád ženský, že jo, ale... Měl jsi někdy ženskou nebo ne? Samozřejmě. Měl ženskou. Se ženy líbějí. Naposled tady. A nejsi náhodou jako napůl? To není, to říká spousta lidí, ale... Nejsem. A dokázal by si teď tady v tom věku říct? Když Maria, když tě budu hladit příjemně po zádech, tak je ti to jedno, jestli je to samozřejmě pro tebe lepší, když ženská. A když cítíš prostě dotek, když tě někdo hladí, tak to není nepříjemný, jako jo. Když jdeš k masérovi, tak tě hladí. Problém je až tehdy, když nastane nějaký z jedné strany sexuální nějaký to. To znamená, že když bude vedle mě spát ženská nebo chlap, je mi to úplně jedno. A když kam pošimrej mě na zádech, tak z toho nebudu mít tvrdáka, jo. No. Tvrdáka. No. Tvrdák se tím dělá jenom myšlenkou, když se nad tím zamyslíš, co by, kdyby. No, to, no. Co by, kdyby, ale mě to jedno, kdyby položím a spím. Takže mě to jako takhle jako žepá. Já jsem tady taky nepotkala někoho, kdo by mě přitahoval. Tak sympatiák seš, ale jako já to neřeším, jakmile vím, že je to teplý. Ne, to prostě mě to nezajímá, samo. Hlavně tady jako člověk, samo, co tady, že jo. Musí přijít samo, rozumíš, aby to přijde. Takže to zatím umí nejlíp se mnou Eva a jinak nikdo, no. Vy si rozumíte, Zavo. Jo, ale to je jenom intimita. A mi přijde, jak kdyby si neřekl pravdu. Co, v čem? Mě to přijde směšné. Ne, tak já se o tom nerad bavím. Vy se máte možná jako tak, jako... Ale tak já třeba ani... Ale je to tvoje věc. Tak jako co, líp se to snáší tady. Líp se to tady snáší, no.
A já se o tom nerad bavím, o takových věcech. Nemohu to, že nechceš. Protože ale... ona je tady není a ona si to taky asi nepřeje, aby se o tom bavila. No. Jo, nemohu to. Navíc mám 35 let a v 35 si myslím, že už si můžu dělat, co chci. A to a dost. Něco jiného. Tak pojďme říct tu pohádku, co si s ní pamatuješ ze včerejška? Ty nic, akorát jsme si všichni navzájem pomasírovali nohy. Ty si nepamatuješ noviny? Noviny, jo. Pohádce. Ty jsi tady vlastně byl, viď? Řekli noviny. Jsme si všichni navzájem masírovali nohy. Ale on to řekl, bylo, že je tak. Všichni navzájem, to bylo dobrý. Vlatko tady leží. A to bylo, sorry. A to bylo jenom. To tady rozdal. Pak jak si odešel, ale víš, co si udělal Pavlín. S těma očima? Co? Já. Já nejlepší byla právě tam, ten chytrý holc, nebo já už nepočkej, jak to bylo. Jo, nějaká rádkyně to byla, byl král. A ten měl za rádkyní ženskou. To byla ta chytrá. Musíš to ale povídat nějak pohádkově, takže byl jednou jeden král a ten měl rádkyni. Rádkyně byla nejchytřejší ženou v zemi a jmenovala se Moudrohláska. Takhle víš? A ne, že? No a ta ženská jako, nemůžeš. Já vím. Tak já mám svůj styl vyprávění pohádek. Čekaj. Tak se nauč ten klasický styl. Že jo? Jo. To přemýšlím, jestli to mělo druhý díl, nebo jestli to bylo něco jiného. Protože jsem psali pohádky, které měly dva díly. Počkej, takže... Takhle promakaný, až si to měl, jo? Čas, jo, protože jsem nevěděl, čem dál psát. A pak jsem napsal něco, kde mělo být 5 úkolů. A to jsem nedal dohromady, tak jsem to už přestal psát. A stejně už jsem to nevěděl. Pak jsem měl něco o nějakém klukově jeho kamarádech, jak šli porazit zlýho skřítka, nebo něco takového. Mikuláš, Toms, nebo tak nějak se jmenoval. Ono to bylo po angličtině ty jména. Ale já budu si to, chci ale vzpomenout, jak se jmenovala. Proč se po angličťoval? Já nevím, byl tam Mikuláš a měl kamarády Shelly a něco takového. Ta holka si pamatuju, že se jmenovala Shelly. A že jsem měl v plánu víc těch příběhů a napsal jsem vlastně asi jenom dva. A že měl mít ty kamarády vždycky nějaký jakoby party třeba. Yeah. 8 kamarádů a v každém tom příběhu měl být jiný. Ježiš, sorry, nekopla jsem ten. Takže já jsem spolu tak jmenoval Zlatohlávka, nebo tak nějak. Lisohlávka to asi nebyla, ale... Zlato. Ty jsi mi řekl Zlato? Ne, přemýšlím, jak se jmenovala, myslím, že tam měla něco Zlato. Já budu říkat Zlatohlávka, no. No dobře. A nebo povídej pohádku o Zlatovlásce. To bude asi nejlepší. Ne, ale bylo, já chci vyprávět tuto. Ale musím si vzpomenout, tak přesně to bylo. Takže tam bylo víc postav. A musím si vzpomenout, kdo všechno. Zlatohlávka, král, nějaký chlap. To byl asi jeho bratr. Pak princezna nějaká, čarodějnice. To je možná všechno, takhle ty hlavní zpět těch. Mám takový pocit. To nevadí, ty představíš v průběhu příběhu. Jo. Dobře, takže byl jednou jeden král a ten měl místo rádce rádkyní, jakože ženu. A ta se jmenovala Zlatovláska třeba. A byla velmi chytrá. Jmenovala se třeba Zlatovláska? No. A nebo jmenovala se Zlatovláska? Tak jmenovala se Zlatovláska, no. Král, nevím už, jak se jmenoval. A to král se jmenoval Vlasti zrádce. Co to sakra je? Světlušky, pohádka. Myslíš? Cibuláři. Cibuláři, cibuláři, cibuláři,
Tak strašně moc ne. Krkám. Takže to je jako písnička dnešního dne, jo? Cibuláři. Jo. Jedou. Jenom krkám, no. Do země cibule. No já už si mám na zakrát. To si nikdo neví představit, že s ní s celou cibule, ty může zničit a zkazit celý den. Co celý den? Ještě nevíš, co budeš dělat zítra, jestli budu sedět tam základí a tam, nebo tam jim hlavu. Hopnem, cibuláři jedou. Já si musím vzpomenout, proč ten král nechtěl, proč ten jeho bratr se nechtěl, aby král si vzal tutu. Ne, čekaj, takže prostě, kde jsem skončil? Že měl tu rádkyni, mm-hmm. Zlatou lásku. A on se jmenoval... Honzo! Jde Honza! Ty jsi Honza. Honza už byl odjít. Taky no. Ty jo, tam má nohy, jaké má vyšponovaný. Až na to, že to je Pepa. Dobře, takže král mám pocit takový matný, že mohl být Petr. Ale nevím to stopro. Petr ale druhý. Nejme tomu, že to byl král Petr a ten měl rádkyni. No, zlatou vlásku. A Tamur byla to nejchytřejší žena v království a byla to jeho rádkyně a zjistil, že se mají rádi, tak se rozhodli, že se vemou. Nebo král se rozhodl, že si zlatou vlásku veme za ženu. Aha. Ale to se nelíbilo jeho bratru, který nevím, jak se jmenoval, dejme tomu třeba Jaromír. A musím si, a tomu se nelíbilo, ten chtěl vládnout určitě, to si pamatuju správně. A nějakým způsobem, myslím, že na zlatou vlásku žárlil, ale nevím proč. No, protože byla králova pravá ruka. Jo. A protože král jí uznával její názor víc, než svého bratra Jaromíra. Jo, asi tak nějak to bylo. Tak. A Jaromír se prostě rozhodl, že se za ty lásky zbaví. Tak vyhledal čarodějnici v lese a šel se s ní poradit, jak by se tohleto lásky mohl zbavit. Tak čarodějnice už nevím, co za to chtěla, ale dala mu nějaký sáček, báček s práškem, který měl nasypat do pití asi. Zlatovlásce do pití, tak Jaromír se vrátil na zámek, udělal to a zlatovláska to vypila a proměnila se v hlubičku, myslím. A on ji vyhnal oknem a ona odletěla. Mm-hmm. Král potom, když zjistil, že zlatovláska zmizela, tak byl strašně nešťastný a do toho, myslím, probíhaly zástupy, nebo prostě po čase. Tam se objevila nějaká princezna. Nevím, myslím, že někde sehnal ten bratr. A myslím, že to byl jako výhodný sňatek nebo něco takového. Já už nevím, co jsem to ve 12. Prostě král se rozhodl, že se přece jenom teda ožení. Na zlatou lásku myslel teda pořád, ale... To je dobře, že na ní nezapomněl. Nezapomněl. A pak teda taky tam bylo to, že... Líbila se mu ta nová princezna. Ani moc ne, tam bylo ještě něco s nějakým dalším lektvarem, kdy se mu měla jako začít líbit po tom lektvaru. A už nevím, co se s ním stalo, jestli ho vypil někdo jiný, nebo jak to bylo. Takže Jaromír šel za čarodějnicí. Jaromír šel za čarodějnicí. A řekl jí, že by si přál lektvar. Po kterém se král zamiluje do té... Do té nové princezny, aby na zlatou lásku úplně zapomněl. Ano. A tomu to dala. Ta princezna s Jaromírem samozřejmě spolupracovala. Jo, to byla mrcha, no. Byla zlá. Chtěla samozřejmě ano. Mít moc nad královstvím. A nakonec byli s Jaromírem domluveni, že krále zabijí a budou vládnout spolu. Asi tak nějak to mohlo být. Stala se ale jakási náhoda. Když byl lektvar položen na stole, vlítla do pokoje bílá holubice. A lektvar vylila. Jo, tak nějak. A byla to bílá holubička, která se dávala často na králově okně, se kterou on si zvyknul jako povídat. Myslím, král že měla jakoby zlatý peří, ne úplně všechno, ale jakoby nějak konečky. Zlatý ocásek měla. Nebo ocas, nebo zobák, nebo tak nějak to bylo. A král se s ním celou dobu povídal. Právě a přišlo mu divné, že lektvar, který mu přinesla jeho budoucí choť, holubice vylila. No, tak nějak. Jako nepřišlo mu to divný, ale prostě se to stalo, bo nevěděl, že v tom bylo něco špatného na lektvaru. Ale myslíte si, že když ale... si jdu zacvičit, že si můžu to tričko dát takhle půjdu dolů?
Já jsem nevím, snad jo. Víš, tak se ho pak vemeš zpátky, až začneš nějaký slušek, jo? Ještě bude smrdět cibuli. To by to tak sluší v té kuchyni. A jak to by... Co zvykej. Ještě král si dál povídal s hlubičkou. A nějak už jednou se stalo, že prostě když jí zase pouštěl na svobodu, že jí dal pusu na hlavu, nebo tak nějak prostě tu hlubici políbil. A bum prásk, něco se tam zazářilo, nebo tak, a byla z ní zlatovláska zase. Yeah. Čím to asi bude? A zlatovláska, myslím jako, že nevěděla, kdo jí to udělal, ale prostě byli šťastní, že jsou se zpátky spolu. Ale Jaromír samozřejmě šťastný nebyl. Tak šel znova za čarodějnicí, která si furt nepamatuju, co za to chtěla, a dala mu do vejlek tvár. Ten to zase vsypal nějak zlatovlásce do toho pití. A ona se proměnila, myslím, že v zlatou rybičku. Zlatou rybičku hodil, myslím, někam do jezera, nebo do rybníka, nebo u moře to bylo, já nevím, prostě do vody. Pak se to nějak stalo, že... Nevím, co se dělo s tou další princeznou, prostě zlatovláska zase zmizela, král byl nešťastný. Jednou šel rybařit a prostě vytáhl tu rybu, myslím, že jí zase dal nějak pusu z nějakého důvodu, zase z ní byla zlatovláska. Bylo to asi složitější, ale už nevím. Dostal jsem za to i nějakou cenu, že jsme psali nějaký slohy ve škole. To je hezký. Hele, a znáš pohádku o zlatovlásce, pomůžeš mi dát ty dokupy? A ono to není ještě všechno. A povídej. Prostě Jaromír šel za čarodějnicí znova. A zase dostal nějaký ten lektvár. A teďka se proměnila zlatovláska, myslím, zlatýho koně, nebo tak nějak. Nebo prostě zlatýho koně, nebo měla zlatou hřívu. Tak nějak to bylo. A to Jaromír zase vyhnal. A pak se nějak stalo, už nevím jak, že se všichni sešli v čarodějnice v jeskyni, teda nebo v té chvíši její. Tam stalo něco, že princezna, nevím, jestli tam byla, ale určitě tam byl Jaromír, čarodějnice, král, zlatovlásk, nebo ty tři. A Jaromír chtěl asi krále nějak zabít, ale co se stalo? Čarodějnice, vím, že Jaromír se proměnil v kozla, a už nevím jak. A zlatovláska, že tam přiběhla jako kůň, že zašlapala čarodějnici. A pak se zase, já nevím, zase jí dal asi pusu a zase se proměnila zpátky a tak už byli spolu šťastně až do smrti. A kozel, nevím, co s ním bylo, asi mu měl mluvit a byl někde jako přivázaný na náměstí, na hradě nebo něco takového. A princezna odtahla někam do prčic. Tak nějak to myslím bylo. Já bych to potřeboval si přečíst, já už si to nepamatuju taky přesně. Mm-hmm. Ale hezké. Já jsem měla na CDčku tu pohádku o zlatovlásce a pamatuju si, že byla hrozně hezká. A už jsem ji zapomněla. Byl tam pod koní na zámku. No. A ten uměl mluvit se zvířatama. Jo, ale ne na začátku hnedka. On vypil nějaký lektvar? Přišla nejdřív na hrad ta babka stará a měla pro krále rybu. Mm-hmm. Byl to nějaký ten úhoř. On byl vlastně spíš asi jako kuchtík, nevím, jestli byl pod koní hned na začátku. Aha, tak ale... kuchtík. On to uvařil a jakoby už díbnul tu rybu a ten, kdo to sněd, tak jako uměl rozumět těm zvířatům. Mm-hmm. Tu starou pohádku si neviděla, tu českou? Ne. Jako viděla, ale to tam není snad tohle, ne? Je to tam. Já už nevím, kdo a tam. Oni ho potom rozcimprujou na cimpr campr a princezna polije živou vodou? Ono to je tak, že... Protože to v té originální pohádce je, ne? Je, ale je to složitější. No, já si pamatuju tu verzi z toho filmu. On jde nějak za mravence má. Král zjistí, že v té pohádce to byl Jiřík, že už díbnul tu rybu, že jak to bylo, nejdřív byli někde na koních spolu jeli a slyšeli, jak ten královo říká, že je král těžký a že by ho nejradši schodil. Mm-hmm. A Jiřík si tomu usměje, král si toho všimne, tak ho pak nějak potom zpátky na hradě chce, aby mu nalil pití a nesmí přelejt ani nedolejt, nebo tak nějak, to je. A jemu to poradí ta muška, ne? Muška ta tam pak taky ještě byla, ale teď tam přiletěli dva nějaký ptácí vrabci a tahali se o zlatý vlas a říkali, že princezny, že ten ho viděl první, tak se na něj přitahujou, že byly zlatovlásky a Jiřík to poslouchá a přeleje, tak král pozná, že rozumí těm zvířatům taky, jako on, tak ho pošle na tu zlatovlásku najít. Jiřík po cestě potká ty mravence, těm nevím, ty hoří mraveniště, tak ho asi uhasí, slíbí mu pomoc.
Pak zachrání mužku z pavučiny, tam mu taky slíbí pomoc. A ještě něco s rybou asi. Rybáři a to je i v té pohádce český. Jo, já si to pamatuju z té český pohádky. Tam hraje. Já nevím, kdo tam hraje. Ježišmarja. Já si to pamatuju, kdo to je. Zachrání rybu. Zachrání rybu asi od rybářů. Ona se tam plácá. Já myslím, že rybáři se o ní nějak hádali na něco takového. On ji od nich koupil a vrátil ji do moře zpátky. Mm. A pak už dojde na ten hrad, kde bydlí Zlatovláska. Má, myslím, 11 sester, jich 12, a tam král. A myslím, že se to natáčelo na Červený lhotě, jak je ten Červený hrad. Prostřed nějak jezera, myslím, že to je. Tam bych se někdy chtěl kouknout. A Jiřík řekne králi, že chce tomu králi, tomu tátovi těch 12 princezen, že chce princeznu Zlatovlásku pro svého krále, že ho pro ní poslal, tak mezi tím se z ní vlastně nějak jakoby s kamarádi, protože neví, která to je, protože nosí takový velký věci na hlavě, nějaký paruky. Paruky ne, oni mají všechny dlouhý vlasy, nosí takový čepce, divný. A on se jakoby zblíží jednou z těch princezen, je to samozřejmě Zlatovláska zrovna. Mm-hmm. A tak ten král na něj myslí tři úkoly, jednou má najít perly, který Zlatovláska rozsypala někde v lese, na palouku. Na venečci mu je se sbírají. Něco upustila do jezera, to přinese ta ryba, to už nevím, co upustila. Asi taky nějaký šperk, nějakou náušnici nebo tak něco. A potom si má z těch 12 princezen poznat, která je Zlatovláska. Jsou všechny nějak pod plachtou, mají hlavu. Tak mu pomůže ta moucha. A on zjistí, že Zlatovláska je ta, která se mu líbí. Tak vlastně splní ty úkoly, takže si ji může odvést. Ona je nejdřív ráda, pak zjistí, že si jde, má, že jde pro krále. Tak jedou zpátky. Nevím, kdo asi, ona ho prosí, aby ji nebral zpátky za tím králem, že můžou spolu utéct někam. On ale chce splnit nějak svoji povinnost, tak jí tam veme. Král je vděčný, ale nevím, jestli to udělal kvůli tomu, že si všimnul, že mezi nimi něco pozná, že ona miluje jeho. Tak mu dá setnout hlavu. A ještě tam bylo něco s živou mrtvou vodou. To byly vrány dvě. Zachránil dvě vráňata, myslím. Nějaký dva ptáčky. Cestou zpátky, myslím, ne? Nevím, někde po cestě právě zachrání dva ptáky vypadnutý z hnízda. Tak ty mu pak přinesou živou mrtvou vodu. To bylo asi... asi i v tom, když měl ty tři úkoly, tak to no byl taky... No tohle já si právě taky vůbec už nepamatuju. To byl taky nějaký úkol, něco taky měl oživit a už nevím co, ale potom Zlatovláska právě má u sebe, když jsou Jiřík už setnutej, tak ho chce ještě jednou vidět. Mrtvýho, taky král pustí někam do kaple, ona má tu živou mrtvou vodu, tak po mrtvej vodě mu sroste ta hlava a po živej ožije a je hezčí než kdy předtím. A král to vidí, že Jiřík zesknul, tak se taky poleje. A omládl. Omládl, chce být mladší král. Král chce být mladší, protože je starý, tak se poleje mrtvou vodou a umře. A rozleje přitom i tu živou, takže už ho nemůžou oživit. Mm-hmm. A Jiřík s tou jsou spolu. Vládnou. Ale už nevím, s čím mu pomá. Možná chtěl král vloženě živou mrtvou vodu, já teď nevím. A je tam ta babka tu. Ta byla dobrá. Ta tam pak zpívá na konci. Ale jo, ta pohádka je pěkná. Já nevybavím si. Já si myslím. Já vím toho herce, co hrál Jiřík, ale teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Že to bylo tak nějak. Že král zjistil, že mají spolu hezký vztah, že ta princezna ho miluje. No. A on se doslechl právě od nějakých vrabčáků o živý a mrtvý vodě. A tak ho pošle pro tu vodu. Nevím, možná jo. Ale myslím si, že to bylo, nevím. Protože mám takovej dojem, že ho nenechá setknout mu hlavu král. Ale že ho zabije někdo na nějakém rozcestí. Já myslím, že to bylo v té pohádce. Hranej to bylo takhle. Podle mě jo. Ale ta původní verze nevím teďka.
Já tenkrát byl jako zlej, takže myslím si, že to na něj sedí. Co jsem to ještě měl? Pak jsem napsal takovou pitomou pohádku, kde jsou tři princezny a princ a ten si chce vybrat tu, která je nejlepší, tak je, že co jim to uvařit jídlo, je nechal uší čaty a ještě něco. Vždycky to udělá nejlíp jedna a tu si pak vzal. Co tam ještě bylo? Ještě jedna pohádka byla dobrá docela. Já už vím, jak se jmenovala tam ta Vševětka. Jo? Jo. Ne Zlatou láska, Vševětka. Byla ta rádkyně. Mhm. A co tam ještě bylo? Něco na dva díly, a teď nevím, jak to přesně. Nějaká víla to byla, nebo princezna. Moj Míra. Unes. Do nebe, nějaký pán větru, nic takového. A ta princezna se jmenovala Giuseppa. Giuseppa, to nevím. Giuseppa princezna. Tak vím, že jsem měl pohádku po panence, která si musela z dětského pokoje na návštěvu do kuchyně ke svým prarodičům, nebo takovýho. Tak jí vezlo autíčko, medvídek a nevím co všechno. A dojela to. To byl nějaký takový inspirovaný Toy Story. Asi jo. Chlapci pan Okruh, co jsme se ho přejeli. Jak jsme to tady dělali. No. Takže teď ho nikdo nevšiml, jste si? Já už jsem taky přejezený. A úplně první pohádka byla o tom, že byly Žabka a Myška kamarádky a že se hezky oblíkly a že spolu nabáli, se vraceli zpátky, tak ještě tančili a druhý den byli zase spolu. A má to asi 20 řádek. A, to a pamatuješ si pohádku Pták ohnívák? Jo. Řekni nám jí. Ježišmarja. Pták ohnívák, já nevím, jak to začíná. V jednom království žil král, princ a ten... Pohádky, mhm. Jasně. Láďa mi teď vyprávěl svoji jednu, co napsal, když mu bylo 12 nebo kolik, a pak Zlatou lásku. Ne, mohl být. Já jsem napsala knížku. Příběh. To mám taky rozepsanou pár příběhů. Já mám rozepsanou knihu, je to trošku sci-fi, ale myslím, že to nikdy nedopíšu. Já mám strašně romantický příběh. Tak. To když jsme si hráli s bráchou, to muselo strašně nudit, ale hráli jsme takový romantický seriál. Pak mám rozepsaný i inspirovaný ztracený, má asi dva seriály, kde se něco děje na ostrově. Mm-hmm. Jednou tam je nějaká obluda, co požírá lidi, a jednou tam jsou nějaký zmutovaný opice. A pak jsem psal ještě seriál v stylu Melrose Place. Že jeden barák a tam je 8 bytů a bydlí tam lidi. To se spolu navzájem spí. Postupem času. Dívali jste se spíš na Beverly Hills? Bevel jo, Hills tak když jsem byla malá, tak jsem to sledovala. Mě spíš bavilo Melrose Place právě. Mě bavilo asi obojí. Mě bavilo obojí, strašně. Já jsem tomu stejně obojí nerozuměla, mě mohlo být 6. Já vím, že jsem to sledovala, ale vůbec jsem nevěděla. Tak já jsem viděla, že jsem starší, že tak já jsem viděla, že jsem měla, jestli tak uvrtě tu dobu. Beverly Hills mě bavilo, myslím, víc než Melrose Place. Jsem měla ráda Brandu a Brandna. Já tež. A nejvíc se mi líbí ten Brandon, se mi líbil. Já nevím, proč se každému líbil Dylan, já jsem to nechápala. Brandon Walsh byl nejlepší. Mhm, to byl frajer, no. Dylan byl se totiž takový... líbí strašně i ten Vaculík se mi líbí v každém já filmu. Já my jsme byli mladí, že jo? Mhm. Ale takový ten pubertěčkám se líbil asi ten Dylan jako takový frajírek. No a my se nikdy nelíbili frajerci, my se líbili spíš citliví a romantičtí chlapi. A to bylo vždycky u mě Vaculík, každý film s Vaculíkem se mi líbí. A s tím Brandonem, ty brdě, to jsem teštívala. Mně se líbilo, jak Brandon hrál v tom, jmenuje se Earl, toho dokonalýho, ne? Mm-hmm. Jak jako malej dělal ty, viděl jsi jmenuje se Earl? Viděl, ale teď si nepamatuju, co tam hrál. On tam hrál toho, co v tom městě žil, jako s tím Earlem, jako malej. A dostal tu reklamu na ten batoh. Mm-hmm. Jak se furt smál. No a potom měli nějakou krizi a byli všichni u krabáka v restauraci. A ten Brandon tam přišel a začal dělat do tý, do... Joy, Katarina. Joy. Ale když byli ještě manželé, Joy a Elle. Ha. To nevím. Já ne. Já jí zkusím možná, ale asi málo.
přeště. Jsem chtěl říct, nebo tu du du du, tu du du du. Něčeho jsem skončil, nevím, co to bylo. Tu du du du, tu du du du. Je to, co jsem psal já. Já mám to hrozně rozepsáno a skoro nic není až do konce. To je škoda, musíš to dokončit. Mám asi 6 nebo 7 kapitol o nějakých chlapech, co našli nějaký deník a podle toho doplavili do nějakého podmorského města. Poslouchám tě. Ale to bylo trošku sci-fi, není, protože není tam nějaká sušenka ještě. Ostrov, který se vynořoval a zase ponořoval pod vodu. A měl nějakou kapuli, nebo co? To byla blbost. Jsou který? Ty jsi velkýma ořechama? Ne. Jsou ty normální, teď mi chutnají víc. Jak to bylo? Prostě nějaký chlapi našli deník, četli ho a podle něho našli nějak cestu do nějakého podmorského města. V původní verzi to byl ostrov, který měl kopuli a vynořoval se jednou za čas na hladinu a jednou zase potom pod hladinu. A nikdy ani v jedné verzi jsem nevysvětlil, jak tam mají furt kyslík. Vládla tam nějaká královna, to si pamatuju. V té původní verzi, v té jednoduché, byla zlá. Byla to mrcha, pak spadla z věže. V té druhé verzi myslím, že byla spíš taková lepší, hodnější. Ono to je vlastně v té druhé verzi 2 výpravy. Nejdřív si čtou o té první výpravě, ten deník. A pak vlastně oni podniknou druhou výpravu. A tam jsem se asi nedostal. Té druhé výpravy ještě, takže to má jenom 6 nebo 7 kapitol. A co jsem ještě psal? Tady. Nejdu, no, protože nechci, aby se vzmrdila, ale někam bych odešla. Já jsem si šla nakoupit do popu. Já jsem si to, že myslela. Jsi na sobě tak škaredé věci, tu čepku a tak, nebo co to je. To je žádek. Já si tady cibuli, už nemůžu cítit. Co nechce cítit cibuli? Cibuli. Už nemůžu cítit. A když si dáš šatek na hlavu, tak ti to pomáhá, jo? Jo, že mi nebudou smrdit vlasy, kouci budí smrdit. Aha. Podívej se, ty sáš, kde mám tu tričko, sušenku, pomůže ti Evy. Tak jak to? Já už nic nechci, já mám pocit, že se hrozně poto. Mě bolí jazyk. Mě bolí žaurek. Mě už jazyk přešel, ale bylo to hrozné. Tyjo, co to bylo? Ještě něco takového divného jsem napsal. Jo, to bylo v Africe. Nějaká výprava v Africe. A někdo je přepad a dostali se do bungalovu, jako do domu nějakého chlapa tam, nějakého cestovatele. A půlku zajeli nějaký Němčuři a zjistili, že jsou tam jakoby od druhý světový. A oni tam byli nějakých 5 šutrů. Jeden omlazoval, jeden zestaršoval, jeden... Nevím co, ten pátý byl z lásky, nebo nějaký láska, nebo co, a ten už vůbec nevím, co dělal. Co mohli dělat tam ty, nějaká... Vím, že pak měli nějak to, že si ty kameny dali někam na jedno místo, že dokázali nějaký zázraky, nebo co. A ty Němčuři chtěli oživit Hitlera, nebo něco takového. Nebo teda oni hlavně věřili, že ovlád Evropu, protože tam ztroskotali s letadlem, nebo něco takového, taková blbost. A vlastně díky tomu šutru, který našli, tak byli furt mladí. Asi smrt a život a mládí a stáří a láska. Takhle nějak to bylo rozdělené. Ne, to asi ne, protože to by tam neumířil nikdo v tom příběhu. To tam umírali lidi. Tak já nevím. To je těžký. To jsem taky nedopsal. Četl jsem si to nějak předtím, než jsem sem šel, nebo někdy. Nedávno, letos, někdy. Myslím, že něco mám v počítači, něco mám v knížkách, takových notesech. A pak mám hodně detektivek, no. Který většinou nedávají smysl. Musím si vzpomenout ještě na nějakou pohádku.
jsem měl příběh nějaký o nějaký kapele a to bylo úplně trapné. Že byla nějaká holka, našla kluka. A myslel si, že s ní chce chodit a místo toho chtěl do kapely, nebo něco takového, založili kapelu. A to mělo mít pokračování, kde jsem se k němu nedostal. S tím Mikulášem bylo, že měl kamarády. A nějak když spali v posteli, tak po ně přišli skřítkové a chtěli pomoct s tím, že nějaký zlej skřet ukradl ve skřítcí říši všechny barvy. Tak mu šli pomoct, vylezli na tu horu, dostali se nedávno nahoru, kde bydlel ten skřet. Tam našli nějaký ty ampule s těma barvama, ty nějak osvobodili a skřeta porazili a nějak tak. A mělo to pokračování. Mm-hmm. A tam nebylo zase vůbec nic přirozeného. To bylo o tom, že Mikulášův táta, rodiče se rozvedli. A táta si ho odvez někam do Ameriky a on pak utek zpátky, ale nevím už proč. Asi za kamarádama. A bylo to takový přitažený za vlasy. A pak mělo být ještě něco třetího s nějakou císařovnou, růžovou nebo co. A to už vůbec nepamatuju, o čem mělo být. Teď budu muset zase přemýšlet.